Tak co, jdeme na to, přátelé? Tak jo, přátelé, než dneska začneme vraždit bohy, rád bych řekl, že partnerem tohoto projektu jsou božské arcade hry. Jdeme na to! Přátelé, kamarádi, vítejte po dlouhý době u Retro PS2, kde hrajeme, jak už název napovídá, PlayStation 2 hry. A víte, jakou hru budeme hrát dneska? Na honěnou. Ne, na schovávanou, Petře, schovej se, tak lepší. To jsem nechtěl ukazovat, tam máme nějaký věci pro vás. Jo. Tam nějaký takový srandy. Zbytka teček. Ale k tomu řekneme něco až později, protože to takhle zakryju ramenem. Protože dneska nás čeká God of War. A vymyslel jsem nový způsob odměn pro lidi, kteří nás podporujou. To vám povím později. Až vás tady bude víc, protože to teďka vysvětlím, tak se vzájím, že pak se vás tady objeví třeba 17 a přijde zase dotaz, je, co to je a jak to můžu, a já to budu říkat znova. A pak to budu říkat znova a ještě jednou, takže až později. Ale Siťák a Belias by měli zůstat určitě napříjmu, protože jich se to konkrétně týká, protože jsou našimi patrony. Patrouni. Tak jo, půjdeme hrát God of War. Kdo chce vědět God of War dneska? Ta hra byla taková docela prokletá, co se týče našeho streamu, protože já už jsem měl pětkrát naplánovaný, že bude. Už byl normálně v tom seznamu, v tom vyžlistu a to. A pětkrát se stalo, že do toho vlastně nějaký jiný stream, že jednou jsme nestreamovali vůbec, pak jsem mě ozval nějaký host, že přijede a takhle jsme to odkládali, takže teďka na něj konečně došlo. Na druhou stranu je to hra, kterou my už jsme tady prošli kdysi dávno celou, my jsme dávali full gameplay kdysi. Ještě v Pardubicích. Já si myslím, že ještě v Pardubicích. A bylo to cool. Jsem jedno velké ucho a já jsem druhé velké ucho. OK, tak vy jste oba dva velké uši. Dvě ucha. Vy dvě ucha, tak. Jinak připomínám, že klasicky se snažíme brát daily dono v podobě 5 kila, možná i víc, takže díky moc začneme 20, 50, stovky, milionotovky a další bankovky. A taky moc děkujeme všem našim patronům, kteří jsou tady napsaný. Vážíme si vás a milujeme vás. Takže milujte nás a uctívejte nás. Jako své bohy. Jako své bohy. Boží. Tak, hele, já jdu nastavit kontroler, takže já to hodím ještě na full screen a ty klidně chvilku ještě mluv, protože já jsem tady tak za 3 minuty, tohle to by mělo být úplně... Čau, Sandro. Pozdrav. Ahoj, Sandry se to taky týká. Ahoj. Sandry se to taky týká. Máme tady něco, co se týká některých lidí a může se to týkat úplně všech. Záleží v zásadě jenom na vás a na tom, jak nám moc chcete líst do zadku. Dělám se legraci, ale... Bude to soutěž v komplimentech. Kdo, jo. Kdo udělá komplement? Jako nejhezčí komplement, tak získá cenu samozřejmě. Velice, jak bych to řekl... Prosté. Intenzivní cenu. Propletený draky, vole. No, jestli máte nějaký dotaz, tak se klidně ptejte. Já budu rád, když se spíš ptát nebudete a budete mluvit.
protože přesně tak, nic nevím a musel bych si to vymyslet. Pravděpodobně byste to nepoznali, ale i tak, jako je mi to učí vám trošku žinantní. No, Siťák tam bulí, to je klasika, jako když byl tady, vole. Kdy zase přijedeš, Siťáku? Jo, pojď, potřebujeme nějakýho tumpacha. U Siťáka máme remasterovanou verzi tohoto God of War, pokud se napadá. Ne. Takže jako jsme na ní hodní, ne? Ne, jakože jsem se domluvil s ním, že to s ním vykšeftuju, až se uvidíme a od toho jsme se neviděli. Kedy jsi byl naposledy vo fitku? Včera. Před 7 minutami. 8 minutami. Nevím, a 8 minut potom to streamu jde znova. Ano, again do non-stop. Bang. Bang. A pak se jako, nepůjdu vyspat, půjdu po třetí a pak do práce. Grizné, musíš být hodný kaťáčku, ty, a to mi říkala máma taky, a víš, jak to dopadlo. A nevíš, ty víš hovno. No, každopádně, Dan tam pořád něco koukám nastavuje a čochtí. V každém případě si nám neodpověděl, kdy se za náma stavíš. A to bychom velice rádi věděli. Musíme ti nachystat nějaký překvapeníčko. Takže studenou sprchu hodíme ty led za krk bomby na hlavu a tak. Neříkej. Pak nepřijede. Tak, už to pouští, už to mám konečně. Už to pouští, takže ty si můžeš nechat odpověď na někde jindy, protože už nás nezajímá. Už to pouští někde v pouští. Jede? Jede. Co chtít víc? Stavím se ještě letos, přijedu na bruslích a ve Vánici. Tak kámo, jako nevím, kdy tady byl naposled let, ale hodně štěstí, jo. Možná použiješ kolečkový. Vánice, tyvo, ale jo, to jako občas fouká, no. Hustý, jede to. Jo. Jede to a počítač se nám dneska škvaří, koukám, víte, ten má jako docela... Dneska den, má svůj den. Má svůj den, ale CPU je vytížený na 8%, dřív bylo na 80%, takže jsme asi v pohodě. Tak jo, jdem na to. Jinak budeme dneska emulovat, protože od minulého streamu, o kterým jsem mluvil, tak stále nenastala změna a ty tři God of War, co vlastním, tak mi furt nevrátil nikdo. Končíme. Dobrý. Já myslím, že by mohlo. Chceš to rozjet první? Ne, dej to se. No, pustím ti zvuk, dej tam new game a jdeme na to. Jako bude klasicky cutscéna, takže si užijem cutscénu. Ahoj blbísku, další člověk, který se to dneska týká. Užijte si cutscénu, my se stumíme na tu chvilku. Death would be his escape from madness. But it had not always been this way. Kratos had once been a champion of the gods. Foul beast! I will send you back to the depths of Hades! Kratos je výborný, on prostě chve a vraždí, co víc si přát. Jinak taky si těláku, doufám, že to byla pravda, že pracují na té kolekci na PS5, na těch God of War-ech. Jako nějaký remaster novej by tomu jako slušel. Nechali to tak jako hnusně umřít tu hru a jako válet se ve chcankách zapomnění, ale sám je to štve. Názdar vykouši, šlape to dobře, jak to šlape u tebe. Doufám, že jsme dobře vidět, že jsme dobře slyšet, že ještě v pohodě. Kdyby něco zlobilo, dejte echo, ale já si myslím, že jsme OKáčko. Jestli to uhnul, je to lepší. Vidíte celý obraz? Petr s náma zase dneska nebude mluvit, to je jedna z těch her, do kterých je zažraný, takže... Já dohrál novou verzi a chystám se na Ragnarok. Hele, taky se teprve na Ragnarok chystám. Tenkrát jsem říkal, že ho koupím hned, jak vyjde. A pak to jako tak nějak přebyly úplně jiný hry a furt to přebývají další nové hry. A vždycky, když už chci Ragnarok objednat, tak doma objednám jinou hru. Taky jsem ho ještě nehrál na Siťáku.
Mě totiž trošku štve na mě ten Ragnarok působí jak datadisk k tomu prvnímu God of Waru. Pořád, jo? Že jako, jak když to není nový díl, ale jenom rozšíření té původní hry. Což jako dneska už se to asi takhle bude dělat, co se her týče, no. Což je za mě teda dobře, zejména u sportovních her teda. Sráči. Jak říkáš? Sráči. Já vám to trošku se světlem, koukám, že vy to máte o chlup mavší než my. A u nás to budou se zesvětlit taky, já jsem vlastně na PS2 tam dával takovej ten světlejší filtr lehce. Počkej. No. Protože zrovna tohle to jsou takový momenty jako, kdyby bylo fajn toho vidět trošku víc, než vidíme teď. Mě teda chytá křič do ruky, nevím proč, ale nevím jak dlouho mě to vydrží, ale ještě to chvíli zvládnu. Tak, to je lepší. Můžeš jít. Ahoj Poltergeiste, čau čau Břeťo. Patnáct lidí, až vás tady bude aspoň 17, tak já povím něco o těch odměnách, kterých jsem zmínil na začátku, když vás tady bylo asi 5. Jsem mluvil o tom, že pro naše podporovatele máme nový funkce odměn. Tak ať to slyší co nejvíc oušek. A pak si to budete předávat mezi sebou, to info. Sráči, vole, plesnivej, vole. Ty vole, proč jsi mi otočil? Tyhle hlavy byly protivný, viď? Co si vzpomínám pak. Dostala rychtu, vole, s mrtvou. Ty vole, takže bych jí dostal já. Pardon? Ty vole, dvoukous? To jsme se nedomluvili. Ahoj, Kreku, čus, čus. Kdo je opravdu fanoušek God of War, jakože těch těch původních? Mám tady nějaký milovníky. Já mám třeba Krata na rameni. Rád vidím vaše krásné tváře a krásná těla. My ti děkujeme, Valome. Zejména těla. Valome, děkujeme ti. My rádi vidíme tvůj krásný nickname. A tvá slova pohlazení po duši. Že jo? No jasně, je to miláček. Ty kurbo, já vidím, no. Hele, tenhle ten systém toho mačkání na čas tlačítek, bylo to v nějaký hře předtím? Já mám totiž dojem, že tady jsem to poprvé zaregistroval. Případně v Rezíku 4 ještě. Ty vole. Ty vole, teď mi to teda nezareagovalo úplně přesně, jak bych chtěl. A možná to je tím, že jsem pomalej, ale... Jinak pravou páčkou děláš kotouli, když chceš říkat němu. Si o ní brnkneš směrem a on udělá kotoul. Jo, čapni. Já dohral God of War na PS1 až PS3. Na další už jsem měl emulátor, pak jsem hrál až ty PC verze. Na PS1, kámo, God of War nikdy nebylo, ale jinak ji rozumím, co se snaží říct. Je do píči. Jsi zmáškl co jinýho. No jasně, že jo. To je hra z těch dob, kdy já jsem hrál ještě na jedné konzoli jenom, tak jsem si ty tlačítka pamatoval. Ty vole, teďka jak střídám Xbox, PC, nebo Xbox jakože Steam, PlayStation a ještě Switch, který má přehozený A, B a X, Y, tak je to úplně marný. Když mám zvlášť X, tak to je největší zlo. Do prdele. Tam byl zatím jenom trojúhelník, ne? Furt, jako jestli to snaží asi jako no, naučit zatím, no. Zatím v pohodě.
tak už další zlo rozdám já. Hele, a jelikož už tady je 17 lidí, tak já povím něco o té formě odměn za podporu od lidí, kterou jsem tady říkal. Jinak Jambi, ahoj, dohrál jsem všechny díly, Origo Hardware to vycházelo. Myslím, že i ty na PSP. Ragnarok nezatracuje, je dobrý. Hlavně tam mám rád takový ty nepovinný výzvy, jako byly v prvním díle Valkýry. Znovu bych si ale žádný díl nezahrál, ale jsou všechny parádní na to prvotní wow. Jo. Hele, za mě právě, že ty vedlejší questy, jako třeba ty Valkýry, už mě z té hry dělají něco jiného, než byla. Prostě. Nestíneš, byli asi. Vydrž. Sorry, kámo. Hele, je to úplně jednoduchý. Nakoupil jsem nějaký ceny pro vás. Který bych vám teď rád ukázal na obrazovce, ale oni se mi nechtějí jako tam prospat. B-Majka začal sledovat. Ahoj, čau. Děkujeme, že jsi tu. Proč to nejde? Nevím, může čtu na celý okno. Proč máš, vole, fotky ve formátu UFIF, vole, kdo má UFIF dneska, vole? Nevím, vole. To je zase nějaká nová ta, vole, výdobytek, to je jedno, jak já to uložím to jako dobytek, PNGčko, no? A ono to bude snad dobrý. Jo, dobrý. Hele, nakoupili jsme nějaký ceny, je tam toho dost, jak můžete vidět, máme tam spoustu hrníčků, jsou tam sluchátka, jsou tam magnetky, samolepky, podložky pod myš, nějaký boxy. Veprostřed je taková zajímavá věc, vůbec nevím, co to bude dělat, ale je to nějaký retro arkádový automat, je tam figurka Michelangela a takovýhle blbiny. A vymysleli jsme takovou jednoduchou hru. Já ji teďka ukážu, protože ta hra je opravdu jednoduchá. A je to prostě zkrátka dobře a jednoduše. Někde v prdeli úplně tady. Je to zkrátka dobře a jednoduše potápění lodí. Takže každý, kdo nás supportuje, tak si jednou měsíčně může vybrat, odkryt nějaký pole podle toho, jakou má úroveň patroningu na našem Patreonu. A samozřejmě každý z vás vám pošle dono, tak co stovka rovná se jedno odkrytý pole. Jsou tam políčka s výhrama, jsou tam políčka s čepicema, jakožto cenama útěchy, co nám můžete nasazovat dál, samozřejmě jde to dál i za ty bodíky, ale můžete to udělat i takhle náhodou a takovýhle věci. A zkrátka a dobře, prostě kdo nás podporuje, může něco získat a my vám za to moc děkujeme, že nás podporujete a tak. Takže, tak. Ale chtěl jsem říct ještě jednu důležitou věc a tou je ten patroning, protože samozřejmě to není úplně pro všechny patrony, bylo by to nefér, kdyby lidi, co nás patronujou za 30 korun, mohli odkryvat pole a pak ostatní to odkryvali za jednorázový dono za kilo. Takže je to úplně jednoduchý, lukostřelců a rolníků se to netýká, kopiníci si můžou jednou měsíčně zdarma odkryt jedno pole a šermíři si můžou odkryt dvě pole. Takže já teďka dám zpátky hru, vy si promyslete, jaký pole byste chtěli odkryt a ty z vás, co jsou tady, budou moct potom rovnou odkryvat. Samozřejmě pokud se chce účastnit někdo další, tak není nic jednoduššího, než poslat dono nebo se stát našimi patrony. Nebo obojí. Nebo obojí. Jdem na to? No. Tak jo. My jsme se neptali na tvůj SPZ cool. Jo, tak si to upgrade zatím nepotřebujeme. Jo, tak tohle to je symbolicky v píči. Jo. Mě tyhle věci docela jako vždycky šly, ale bejvával jsem mladší, vole. Nebo naštěstí se vždycky můžeš jako vytáhnout, že nechcípneš, pokud to není to zasraný peklo, vole. To je tam úplně, vole, nejvíc vysraná část týhle hře, když tam točí ty válce pod tebou, vole, jak ty potom chodíš. Já jak mám tu Parkinsona, ty vole, tak se mi klepou ruce a tohle prostě nedávám. Nemáš Parkinsona, ty máš perník a po něm se ti klepou ruce. Jo, Pardubický samozřejmě. Odpotuje. Já myslím, že ty odměny jsou milý a hlavně jsou od nás, že jo? Jako. Od srdíčka. Je to tak. Hele, já upřímně jsem hrozně moc zvědavý na tuhle tu věcičku, jo. Fakt nevím, co to je prostě, ale je v tom doopravdy jakože arkádový automat. Takže mě pak musíte někdo poslat, jak to vypadá. A pak samozřejmě to jsem si nemohl odpustit, to tam muselo být prostě mezi těma cenama. Mickey. Co? Bo Eli je na příště. Bo Eli je na příště. Hle, já jsem dneska nějaký vyblitej, ne, ty vole. Nebyl vám takhle světlej. Není mi blbě? Já nevím. Tak ty víš všechno. Nintendo controller je top, ten hnek. Přesně tak? Jo, ten tady je taky, ale je tady i nějaký jakože zeldácký hrníček jsem vám pořídil. Kdo má rád Zeldu, já ji nemusím. Ale?
Nějaký takovýhle zloděj. Pomalu těmhle těm hrám přicházím na chuť, takže do 20 let si myslím, že to bude jedno z mých oblíbených her. Jako tomu žánru myslíš, jo. Vyloženě? Jo, jo. Hrál jsi něco novýho od té doby? Jako hele, hráli jsme se Sandrou tahovku tyhle Heroes Might and Magic jsme hráli. Tak jasný, to sice zloděj moc podobný není, ale chápu, co se... Ale jako není to beat'em upka, víš? Jako je to cokoliv jiného než beat'em upka. Dobře, dobře. I know who you are, Spartan. Já jsem nic neudělal. Za mě je Zelda skoro tahovka, ty vole, teda jako tím stylem hry, vole. Jo, a vůbec to neumím, ale baví mě to. Počkej, tady jsem přišel, blbnu. Mňau. Use the right anal stick to evade. Ale máš tam kapesníky? Jo. Ahoj, Bímajko, čau čau. Hele, po týhle tý bitce si odkryjem nějaký políčka teda, co by na to? Zapije a nemel s ním, ale. To jsi se neptal těch harpí. No, ledaže. Přívilka, co? Nevinný, Dane, jak moc máš rád Želvy Ninja? Moc ne. Dan to nenávidí podle mě, ale... A toho znám fakt dlouho. Hezky. Nevinný lidi, ty dávej životy, pojď sem ty svině. Vidíš, nekecal jsem. No jasně. Akorát to z nich musíš vymlátit. No teda. Jo, no, takže... Nic není zdarma. Leňa, ahoj Leni. Ahoj Leni, čau čau. Valoumi, D5. Valoumi se obávám, že seš Patreon. Počkej, on nám někdo poslal Dono, to poslal Valoumi? Já nevím, vole. To poslal asi Valoumi. Hele, vydržte ty vole, vy jste hrozně, vole, to na to najetý, já pak budu rolovat v tom chatu. Nepište ty políčka ještě. Díky, já si ten Patreon snad přeplatím. Na rytíři, i když vás sleduju, i když pro vás dílu perník na Šumově, vole. Jo, Šumava. Pokud když se nedaří, tak prostě začne třískat hlavou po zemi, vole, to je, a točit se jak dement. Co krej, ne? Jdeš litovat, vole. R1 nebo něco, nebo L1, já nevím, něčím tím se krej, vole. Nemá dost, dané. Teď jsem poslal kilečko Velumí, dobře. Děkujeme, tak věříme a děkujeme. Budu na to myslet, vydrž. Já budu se stejně si pak otvírat to okno, abych viděl tu historii teda. Protože ten restream po straně nám to neukazuje, aby se musel vždycky čekat, než dojede dokonce ten ten. Jo, mňam. Ještě, že máš tak bité pesty. Charpie. No a dropom už nemá životy, vole. No jo. Svině. Hezký. Tak jo, pauzička. A jdeme teda soutěžit, jo? Jdeme soutěžit. Hele, jinak ty symboly tam jsou úplně jednoduchý. Čepice, která co znamená, to asi poznáte. Je tam hvězdička, to znamená bonus, když najdete hvězdičku, tak odkryváte další tři pole. A výhra znamená truhla. Truhla znamená, že na konci vám vylosujem, co z toho vyhráváte. Nemusíte být pak už na konci přítomně, samozřejmě. Když tak vám prostě napíšem, co jste vyhráli. Takže počkej, hele, já to odjedu nahoru a potřebuji si k tomu si telefon, protože já jsem si psal, kdo jsou patroni, abych si je vždycky na ten měsíc škrtnul. Škrtám tě, vole. Vždycky hlavně mi musí připomenout, že 20. to musíme vždycky obnovit. Jo, to rozhodně, kam. Jo, ty na to budeš myslet, viď? Mm-hmm. To víš. Takže počkej, já vyjdu nahoru a kdo nám tady psal první nějaký políčko? Kdo to tady vypálil jako první? Já si myslím, že před ním byl ještě Siťák. Jo. Siťák, hele, E3. Takže odkryváme Siťákovi E3. Počkej, trváš si na ní? Siťák byl první. Siťacku? Trváš si na své E3 Siťáku? No. Že se neřekneš
Tvůj tak propadá peklu. Hele, a dost, ty vole, už z toho záchoda se vrať, ty vole. On je hrozný. Sytisko. Tyhle malý kluci, vole. On nám někdo další mezi tím poslal donu, dokonce koukám. Protože budu muset tady ještě vložit alerty, aby jsme je pak viděli. Sorry, to jsem klik úplně do hajzlu, já vím. A někdo nám poslal velký dono, někdo nám poslal to, já to potom dohledám, kdo to byl, nebojte se. Hele, siťáku, prostě dávám ti E5, protože kámo, seš prostě... Chtěl vole, E3, ne, vole. Hovnech. Tak E3, no. Siťáku. Zavolej paní siťáku, ví, vole. Uno momentu, jo. Hele, jste na nás hrozně moc rychlí, jo, teď jsme se dali dokupy a... Siťák chtěl E3, že jo? No, já myslím, že jo. Tak odkryváme E3 za siťáka, jo, když nekomunikuje. Takže E3 poprvé, podruhé, potřetí. Tlesk. A siťák vyhrává Pikachuho, to znamená samozřejmě čepice Pikachu, takže až se siťák vrátí a bude napříjmu, může rozhodnout, kdo dostane Pika čepici z nás dvou na hlavu, jako cenu útěchy aspoň. Tak, teďka další byl teda Belias. Co chtěl Belias? Chtěli domů, myslím. Belias nám tam psal. H8, tak mu dáme H8. Ty si myslíš jako Hyrule, jo? No tak takhle chytrý já, kámo, nejsem. Ne, to je hate, kámo. Hate, OK. H8. Tada, samá voda, kamaráde, samá voda. Bohužel na H8 je samá voda. Tak, a máme teďka... tady někoho asi z patrovů? Počkej, ještě Andy Hart chtěl něco. Andy Hart chtěl D5. A Andy nás... Nevím, co? D5 velomí, víš, jako? Jo, tenhle týpeček. Velomí D5, tlesk. Samá voda, kamaráde, samá voda. Jinak samozřejmě na konci streamu ukážu, kde ty ceny byly, abyste viděli, že to není žádnej vojeb. Máme nachystaný dva slidy. Je tam, je tam celkem 10 políček výherních. 10 políček výherních, nepočítám čepice. A pak tam jsou ještě takový odměny, jakože nám můžete vybrat hru, kterou budeme streamovat a podobné věci, takže není to jako jenom o těch výhrách. Tak, a já bych dal chvilku na rozmyšlenou, mezi tím se třeba vrátí na cítěk, napíše nám, co si máme nasadit a pak vememe další, protože furt nevíme, já se musím tady podívat, až nám tam pojede, kdo nám poslal ty 3 kiláče, kdo bude odkrývat ty 3 políčka. Co? Ne, to se bude tahat každý stream, ale vy můžete přicházet z toho patronu jednou měsíčně. A nemusíte poslat už nic, prostě máš jenom za to, že máte patron. Za to, že máte patron, tak máš prostě jednou měsíčně možnost vemknout políčko. Tak ty kontroluj tady, až to celý dojede, kdo tam pojede jako první. Čí jméno tam je, že nám poslal ty 3 kila, protože ten někdo se nehlásí v chatu, anebo to přehlížíme. A já zdravím všech 17 sledujících tady, čau. Čau. Čistě rovnej, jo? To bude teda po Veloumim. A dojíždí to. Tak, a kdo tam pojede jako první? Počkej, já jsem tady pobral ty. Sandra. $300. $300, OK, takže Sandra 300. Plus vlastně má Patreon, že může odkrývat dvě políčka, takže Sandro, já tě poprosím, půjdu ještě chvilku, poprosím tě, abys mě tady vypsala 5 políček, který budeme odemykat. Katisko, to je tu čepici? To tahal věk, ne? Ne, siťák. To tahal siťák. Teda, že by se s Vikem stali jednou osobou. Ahoj Betty, čau. Ahoj. Čau. To nevím. Hele, ale on se jako někam zdejchnul? Mě hrozný vedro, to by není. Já jsem v pohodě. To je z toho napětí, kdo co vyhraje. Asi jo. Spat si. Já si za body vybral kata v kuřecí čepici, máš ji tam? Aha, my ty odměny nevidíme tady, sorry, Vyťáku. Vyťáku, promiň. Ne, musí být tam za tebou někde. Takže Kac jde pro kuřecí čepici a je podle mě tak nadšený přesně, jak to Vyťák zamýšlel. Máš?
Tak, Sandra už nám tam napsala souřadnice, takže ať to furt nestopujeme kousek po pojdu, pak to půjdeme odkrýt. Teďka teda zpátky k týhle úžasný hře. Já teďka jim God of War je 2003 rok? Je tady někdo, kdo ví, z jakého roku je tahle hra? Já bych to typoval 2-3. A nejsem si jistý, jestli náhodou ne 2-1, jestli 2-3 nebyla dvojka. A tady někdo, kdo je mladší než ta hra? Ahoj Veskre, čau čau. Čau Ves možná. Veskre je určitě mladší generace než God of War, on je 2002 narozený nebo tak něco, 2-4 no. Možná dokonce. No tak to je někde na hraně. Nazdar mladějáku. 2005 píše. 2-5 to je až tahle hra? OK. Tady se něco střílelo, ne? Ty bafáři, si to tam budou nějaký ty šípy a budeme tlačit tu desku přece a bylo to hrozně potravný. Mě už teda sere i tohle popravdě, vole, po těch letech. Huh. Betty je mladší duchem. A to je důležitý. To jsme tady všichni, je poměrně hodně. Infantilní se tomu říká. Vítanečku. Ano, Bettyku. Infantilní? To zní, kdyby jsi byl vysokoškolák už, ale. Podačně káves? Ne. Takhle se projevou děcka, kdybyste neviděli. Dobrý, dobrý, pusto. A jestli nějak ty bedny dali kopat, to vím. Jo. A tady nám to bylo ještě zprotivovat ty obyčejní mandráci, ne, si myslím. Já nevím, no. L2 a co? Křížek? Jo. Tak kdo je tady ještě mladý duchem? Jo, tak on můžeš posouvat, taky ti můžeš rozkopnout úplně na hadry, dobře. Musíš asi nějak něžně. Ty, když řekneš člověku, že má něžně do něčeho kopat. Nemáš kopat, ne, počkej, odsunout. Oni vlastně odstřelujou taky, že jo? Oni můžou zničit tu můžou, tu bedínku. Já už vůbec nevím, ty vole, jestli musíš, my jsme... Musíš pod ně se nějak dostat a vylíst tam na to, ne? Tou bedínkou. A hned jí... A hnedka až na ní nebudu střílet. To by mohlo, vole, teďka. No, teď jí trefil. Blbeček, vole. No nic, takže já jsem na večeřet. Nebo tam nějaký fígl? Jak obětovat ty týpky třeba? Nebo že ti pomáhali? Nazdar Rimi, jo, dneska pěkná pecka. Čau Rimi. A ty pokud se nepletu, seš taky jedním z patronů na vyšším týru, takže Rimi ho to dneska čeká taky. On je tírák. Ne. A vodní, od Benny. Vlastně tu bednu trefou, ty sračky, vole. Kůře, ano, na kebab. Do prdele. Přesně tak. Přesně tady vymastit nejdou, to si pamatuju, že jako tady nejdou. Musíš tou bednou se dostat nahoru. No. A ty vole, jak my jsme ji tam tlačili, nebo... No vidíš, pohoda. Musíš do ní kopat, nejde jí tlačit jenom. Jde, ale to mě dostřeje úplně. Co mě čeká, co jsem provedl? Nic si neprovedl, ale jdeme na tu Sandru, ať to teda neto. Sandra nám tady napsala pět souřadnic. Děkujeme za to Daily Donut. A. Tu. Takže, budeš mě diktovat ty souřadnice od Sandry? Aha, A8. A8, jo? Jo. A8, šup, samá voda. D1. Šup, samá voda. B6. Šup, samá voda. I3. I3.
šup. A máme tam, takže Sandra dneska něco vyhraje. A pak tam máme J2. J2. Šup. Samá voda. Takže Sandra jde do slosování na konci a dneska si odnese domů jednu věc. Gratulujem. Je to tak? Většinou samá voda, ale přece jenom dneska tam něco padne. Sandy. Já si akorát musím napsat, že musíme teda Sandře pak losovat věc a musím si škrtnout, kdo už se dneska otáčel. Belias si otáčel z patronů, Siťák, že jo, a Sandra teda. Tak a tady si píšu... Samozřejmě čím víc je tam těch políček s vodou, tak tím víc zbývá políček s výhrama. Jak připomínám pro ty z vás, komu utekla pointa, máme tady takovou novou věc pro lidi, co nás podporujou, nějakou novou formu odměny. Každý, kdo je na našem Patreonu, na nějakým vyšším tíru, případně každý, kdo nám pošle donate, tak za každou stovku si může otočit jedno políčko a vyhrát ceny. A ty ceny, kdyby vás zajímaly, tak jsou to třeba takovýhle hezký velký věci přes celou obrazovku. Ne, to jsem zvětšoval ten arkádový automat, ale jsou tam i nějaký třeba Mario samolepky, Mario hrníčky, Nintendo hrníčky, Game Boy krabičky, Mario sluchátka dokonce, je tam ten automat, jsou tam podložky pod myš a takovýhle věci, takže můžete si domů odníst dneska nějaký hezký věcičky. A naplnit nám daily dono. Jde na to. Protože vole, teď to musíme tady vymyslet. Ty to táhneš prostředkem, viď? A on to asi musíš prostředkem, ne? A vodní, už to zabice. Ne, prostě oni jdou i po ní, vole. Ale dali jsme to. Tenkrát jsme to dali, dáme to zás, jako to. Oni se ty smíňáku. To je Dan, seznamte se. Buď fred a odtlačuj ty velký. A nejde to jako co nejvíc na spěch? Oni po ní jako úmyslně nejdou, vi, když já ne to. Ne, to asi úplně ne, no. Si měl kopnout a půjde to. A hned půjdu jít. Chceš do toho prostředního výklenku, asi bych to tak typoval. Má se po piči, ne, hoši? No, double jump. To je zajímavý, že minule jsme se s tím trápili, dneska mi to taky dalo zabrat. No. Ale jako děcko jsem tu hru dohrál několikrát, nespomínám si ani jednou, že bych se tady nad něčím pozastavil, jako v tom levelu. Protože jsi byl asi, nevím, jiný. Jestli se na to člověk jako jinak soustředil v té době. Procenty zmetku. Dozběj se bednu. Ale degešáci jsou mrtví, ne? Jestli se na ně nespavnou, vole, degešáci, vole. Tak jo, Rimi, já doufám, že posloucháš, jelikož máš taky Patreon na tom vyšším tíru, tak máš k odemčení jedno políčko zdarma měsíčně, tak pojď, řekni mi nějakou tu, nějaký souřadnice, co ti odkryjeme.
To je ten krát byl úplně dokonalá postava, ten krát, když se prostě poprvé objevil. No. Já vím, že jsem z něj byl úplně odvařený, víš, takový ten jako jeden z takových těch prvních antihrdinů, že jako je to sice hlavní postava, za kterou hráš, ale ve finále je to pěkný sráč, jako jo, on se s ničím moc nemaže, když někoho zabije, tak pak si vezme jeho věcičky. No, tak jiná doba. Na všechny řve, nenávidí papa svýho. Daddy issues. Chceš jít? Ne, klidně hraj. Já čekám, jestli ty lidi začnou jako být trochu živý. Vydrž. Jak je tady 20 lidí, to je víc oproti minulému týdnu, kdy tady Petr nebyl. Minulý týden byl smutný, no. Tak třeba D7, OK, tak odkryjeme D7 pro Rimiho. Takže Rimi D7. D7 posílám jí pryč, jo? 3, 2, 1, tlesk. A je tam truhlička, takže Rimi, já ti gratuluju, ty taky dneska pravděpodobně něco vyhraješ. A říkám pravděpodobně, protože ještě se dá vytočit 0 potom mezi tím slosováním, ale to je malá pravděpodobnost. Z těch cen, já ani nevím, kolik jich je, jestli jich tam je 25, tak ta 0 je tam asi 4x, takže jako je hodně velká šance na to, že si něco vyhrajete. Na druhou stranu víme, že Wheel of Names umí být pěkná mrtka, že jo, takže... Jsem ty uchyláš. Jsou nepříjemný týpce, ne? Dochu. Jsem. Ty jo, do nohy, do kotníku, jako já, a znova. Jak myslíš, vole? Samozřejmě na té herní ploše ještě 8 truhliček zbývá, takže... Tud máte šanci. A vy, co jste vyhráli ceny, můžete vyhrát i víc cen, pochopitelně. Ale jo. To tady vyčistím, na vole. Pojď sem! Maličký. To jsem se tam tak divně bagnul, ale budíš. Tak super, to už vidím, jak mi přijde ta nula. Tam je fakt nula ještě na tom... Jo. Tak je tam furt někde ten bonusek, že jo, na to otočení těch tří políček. Což pak trefíš třikrát trůnu, máš tři ceny, ty vole, si neseš domů. Pravděpodobně. Pravděpodobně. Ukážem, že má Remy úplně stejný pešek v tomhle. Ale vy dva. Uličníci. Teď si nejdřív projdeme tohle, protože já věřím tomu, že to povede. Ty, nebo to tady nevede k truhlám? Že by to tady fakt byla jenom takováhle srajda? Já furt jenom, že to vedlo k bonusu. Ale ten bonus tam nebyl. Tady truhla nebyla, lidi. Tady samá voda. Jo, tak děkuju, že jste mě vrátili kousíček zpátky. Taky jsem neuložil hru mimochodem. No, blbé. Tak. Se líbí, jak prostě tím jedním může sundat ty další, to je úplně... Tak, pojďte hoši, pojďte. 22 lidí. No, je tohle vůbec možný? Ahoj všichni. Tak se s náma nebavte, že jo? Buďte si namyšlení a potichu si tam hrajte sami doma na něčem. Mně to vůbec nevadí. A není mi to líto vůbec. Aspektovský, ahoj, čau, čau. Čau. Vítejte, pán zlatý.
Jo, to bych řekl, že to tam měl v tom grebu. Jak se máme? Hele, já si myslím, že dobře, jako trošku unaveně, ale jinak to jde. Mladý výstřední umělec, prostě Dan. Tehdy byl. Prostě Petr. Je to tak. Jak se máš ty, Petře? Báječný. Je to úplně skvělý. Už jenom pár věcí a bude to dokonalý. Podnikatel s životem na vysoké noze, Petr. Čus. Ne, hele, máme se asi tak nějak normálně. Hrajeme docela dobrou hru, si myslím, dneska, takže jsme spokojení. Jinak samozřejmě další naše Retro PS2 streamy můžete najít na našem YouTube a doufám, že vy, co jste tady a koukáte na Twitchi, takže jste nám dali odběr i na YouTube. Čau, Marťasi, jak vole. Ahoj, Marťasi. Čau, čau. Já se teďka nejsem jistý, Marťas, ty jsi taky na našem Patreonu. Marťas subíkuje, ne? Já si nevím, jestli Private Martin totiž, anebo... Nebo jestli máme na Patreonu Martinéze Labužník, a oni kluci mají ty niky tak jako po to. Takhle podobný. Divoký. Je to taková divočka. Martin, kdo si to má pamatovat? Nejsi, tak to je Martinéze Labužník, tak to sorry. Už jsem ti chtěl dávat něco zadarmo, vole. Já jsem neplatíč. Dobré, hej. I tak tě rádi vidíme. OK, první božská síla. Neplatíč, to znamená slovensky. Když nepiješ, ale s penězma. Aha. Rimi nám poslal stováka. To máte za tuto nuhličku. No tak jo, ale víš, Rimi, že stejně musíš znova losovat. Za to budeš točit znova. Ale až po kasceně, to si užijte. For far too long. Your skills are admirable, but you will need assistance. You will need the power of the gods. Take this weapon, Kratos. Take this power and use it to defeat your enemies. OK, tak cena byla kratší, já nevím, proč jsem měl za to, že ta byla zrovna dlouhá, proč si pamatuju jako dlouhou. Vydržte, kaťák vedle loví to. A Remy, ty mě tím pádem znova napiš zase nějakou další pozici. Na kuňčka. Ty jsi fakt divný. Hele, Remy, Silent Hill 2 je super. Upřímně, já mám hororovky rád a mám radši teda furt Resident Evil než Silent Hill. Ale Silent Hill je asi první hororovka, člověče, u který já se musím dávat pauzy. Tam mají fakt jako tak vychytaný zvuk, že fakt jako jak to hraješ, ještě když si beru sluchátka občas, nebo když krčí ten ovladač, že jsou ty příšery blízko, tak na mě doléhá takový pocit jako frustrace, že už jako fakt cítím, že už to je moc, že hraju třeba hodinku, dvě hodinky a cítím, že prostě to musím dát pryč a prostě říct si OK, budu pokračovat zítra. A to se mi většinou u her jako nestává, když mi chytnou. Ale tahle hra mě chytla a zároveň mi dává jako zabrat. Jako nevím jo, možná to třeba není ani tím, že by ta hra byla extra děsivá. Třeba jsem já momentálně v nějakým špatným rozpoložení, že jsem většině jako unavený, nasraný kvůli nějakým věcem, tak třeba mě to jako díky tomu jako víc dává zabrat. Ale popravdě je to poprvé, co hraju hororovku, u kterých se cítím takhle, že jako si od ní musím dávat pauzy. Takže pokud máte rádi horory a rádi se bojíte, tak za mě je to dobře odvedená práce. Martin, ale připadil by som si za epizódu moderovanou vo slovenčině. Ale kámo, tady je skoro každý díl vo slovenčině. Minimálně z půlky. Takže jo, za mě se je povedený, určitě. Počkej, my máme tu L2. Chceš napít, dokud mám otevření? Jo, návím to chvilku. Ty furt kalíš tu kolu. To máme s rumem, vole. My ji máme jako toho dýmku míru, víš? Dokud pijem kolu, tak po sobě neštěkáme. Buď to nebo piko. Step into glowing light and press R2 to save the game. A to mi na poprvé nenapsalo, vojebali mě. Motherfucker. Zdravím všech 27 sledujících, čau. Jo, Remy, nebál bych se toho, šel bych do toho. Pošli to tam. Tak pojď, Remy, nějakou tu... Ne pozici, ale... Ne, nemáme ruma, prosím tě, my jsme abstinenti oba dva docela, jako dokud úplně a já asi tak 98% svýho života abstinuju. A teď jsem zjistil, že mám nemoc, že nemůžu lepek, takže nemůžu ani pivo.
tím pádem abstinuju úplně už, no vlastně. Ne, ale ty vole, jednou asi za 15 let si dáš whisky. Hele, teď jsem to chtěl říct, že minule jsem se nasral, Ale kámo, ale to možná je lepek. Není. Doufám, že ne teda. No z čeho se to dělá, vole? No tam psali, že kvalitní alkohol by mít neměl, tak vole, já nevím. No to je z nějakého žita nebo z něčeho, ne, vole? Nevím. Jo, potvrdil, Sandro, potvrdil. Opravdu je těhotný, no, tak ještě, a já taky. Ještě do pauzy jsme se jibovali, předtím mi psal B9, tak jdeme Rimi mu odkryt B9 za ten donate. Jinak teda ještě jednou připomínám pravidla, máme tady takovou novou soutěž, můžete vyhrát nějaký ceny, nějaký krásný věcičky. Pokud jste na našem Patreonu, můžete si zdarma odkryt políčka a jinak za každou stovku, co nám pošlete, můžete odkryt jedno pole a vyhrát nějaký hezký věcičky. Tak, co to tam ten Rimi psal? B9, tak jdeme B9. B9 odkryvám za 3, 2, 1 právě teď. A je tam další truhlička, takže Rimi dneska bude losovat o dvě ceny. Klikoprdi. Tak ty jsi celý, jak to tě lituju. Hovno ho lituji, volem. Nelituju tě. Já vím, že ne. Takže já si píšu, že Rimi pak losujeme dvakrát. Play. Já si určitě vylosuju nulu. Tak těch nul tam je víc, že samozřejmě může vytáhnout dvě, vole. Ne. Děkuji, jich tam fakt celkem, bych mu nepřál. Celkem to jsou tři, si myslím. Byť nebo dvě nule. Dobře. Ani píču, on zase vytáhne úplně všechno a zase bude brečet. Tak pokud tam je pšenice, tak jsem to bezlepkou dietu skurul a příště už se nám ani whisky, to je v piči, no. Já nevím, vole, ale zase to nejsou žádný bílkoviny, ne? Mario píše, že tam je pšenice. Bílkoviny mě nevadí. Mě vadí pšenice, ječmen, žito a tyhle sračky. No ale lepek je bílkovina z pšenice, ječmenu a žita. Když se to vydestiluje, tak to tam možná kurva vůbec není. Nevím, já se pak musím podívat, protože teď jsme právě byli v hospodě a tak jsem sál bezlepkový burger, to znamená, že mě dali jenom maso bez té bulky, jsem žil prostě maso s vajíčkem, jenom samotný ten vnitřek. No a jelikož nemůžu pivo, tak jsem si dal vole dvojitou whisky a cucel jsem jí tam celý večer. Ale rumu dobrý rumu. Já moc fanda rumu jako nejsem. Teda jako opravdovýho rumu? Ani opravdu. A víno? Jsou sice připravovány z lepkových zrn, ale dvojitá destilace by měla zcela vyloučit cenost lepku do finálního destilátu. Jo, pojď ty vole. Seš doma, kámo. To mám totiž dojem taky, že jsem někde čet, že právě že ten lepek, když se zpracuje... Blbísek nám poslal 3 kila. Blbísek poslal 3 kila a Blbísek má patroning taky, takže si myslím, že on tam mám poznamenat, že bude kolik toho má. Taky od to odkrývat něco navíc, jedno políčko navíc. Takže Blbísku poprosím tě o 4 destinace. Nebo 4 jsem to vyžadal. Tady projít tím dovnitř. To jsem prošel. Tady jsem přišel, tam nic není jakože. Tam jsem vzal tu dubli dvě, vole, ale jako nic tady už není. To je někde cesta určitě, jako. Tam jsi to saveoval přece. Doprava bych šel. No to já se snažím. Kurva, jak se tam otočí to ovládání? Doprava, nejlepší. No tam jsem šel a bylo tam píčů. Nahoru na síť. Jo, tak to jsem našel. Hele, jsou i bezlepkový bulky, sice pre nic moc, ale lepšiš nic. Právě, že jsou nic moc a 200 je 130 korun. To není možný, kurva, vole. To nemůže být tak dělý. Pojďme, kacena, se kryju, kacena. Kdo tu hru neznáte, tak tohohle týpka si pamatujte, uvidíme ho ještě párkrát. I v pekle. L1 se kreje, vole. No tak se kreje L1, ne? Tak blbísku, za chvilku to půjdeme odkrejt, vydrž. Jinak teda to, co tam psal Jarda s tím PKU, to je pěkný humus, 3 gramy bílkovin. Tohle to má bráchy žena taky, vím, že má jako nějaký problém jako s doplňováním vápníku nebo co. A drží nějakou jako nízkoproteinovou dietu, že taky nemůže jako nic, v čem je moc bílkovin. To je hnusný. Jinak tahle hra je simulátor námoříka na slovenském Dunaji v roce 2005. Kdo to napsal? Vik.
Mario, ono je nejhorší ty problémy, můžeš mít, ani o tom třeba nevíš. Já jsem to zjistil až potom, po 30 letech, po tom, co jsem prostě pravidelně marodil, to jste viděli i vy, co chodíte na streamy, že jsem byl furt nemocnej. A zjistil jsem, že prostě mám v těle nějaký aktivní látky, co se jako brání lepku a že jich mám prostě desetinásobek, co normální člověk. Takže kdykoliv já sežeru lepek, tak ty obranné látky se tak starají o to, aby zničili ten lepek, že prostě nehlídají zbytek těla a já budu s tím kvůli každý píčovině. Plus mě to způsobuje jako únavu, nadýmání a takovýhle věci, no ale... Jo, Betty, hele, děkuju, já si myslím, že tam není jako nic, proč byste, nebo nic, proč byste měli litovat. Já si myslím celkově, že já si nezasloužím být litovaný. Přesně tak. Pošlete mi dono na bezlepkový chleba. Podívejte, ale... ho nelituju. Ale to, jako, je to tvrdý já si myslím, že jsou lidi, kteří jako potkali v životě mnohem horší věci. Prostě když se na ten lepek dám bacha, tak můžu dál jako relativně normálně žít a... Ten zlep není úplně, ne? Ne, ty jsi měl vylíst nahoru a propíchnout ho tou píčovinu. To mi nikdo neřek. Mně to totiž až teďka došlo, teď jsem na to spomněl, takže on si doplnil všechny HPčka a dej mu znova. Dobrý no, ty vole. A až ho odpravíš, tak otočíme ty blbískovy batny tam. Jo, je to omezení no. Tipný na tom je, že třeba brácha zase nemá tohle, on má zase tu Crohnovu nemoc a to je teda větší zlo. Protože já netrpím a on občas něco sní, nevadí mu to a sní to druhý den a pak prostě mě volá, že, nebo volá, pak se bavíme a říká mě, že měl křeče jako prase z toho, no. Což si myslím, že je jako takový horší osud. Jak mezi tím, co tam Kat killí, tak já teda poděkuju, protože jsme naplnili daily dono dneska. Děkujeme, děkujeme. Samozřejmě můžete na moje koruny posílat dál, prostě soutěžíme o ty věci a... Nebo soutěžíme, dál můžete získávat ty odměny a... Tak čím dále. Tam mám skočit na něj? Má tam, vylez, tam snila double jump a skočím na ten tás nad ním až. Se probrala to sem. Těsně. Tak to si dáš kozy, ne? Čau breaky, čus. Tak teďka ho zabiješ dvakrát, ty vole. Už mám ty vole vyceplný křečí, vole. Tak jo, tak počkej, takže mrkneme, co tam ten belísek posílal, belísek ty vole. Belísku! Mě už bude mrdá dneska, blbísek posílal. Takže, F5 jo, takže jdeme jo, F5. F5. No. Tlesk, a blbísek bude soutěžit dneska. E9. E9 je tady. E9. Samá voda. C10. C10. Může někomu nasadit hovní čepici. C12. A C12. C12 neexistuje, kámo. Končíme desítkou, takže ještě ti zbývá jedna souřadnice, co mě musíš poslat. Ne, magur. Takže ještě jednu. Ale můžeš napsat, kdo si veme... C8. A můžeš napsat, kdo si veme tu hovní čepici na hlavu. Tak, moment. Tu. Já se teda vrátím zpátky na to ještě. A říkalo se C8. Jo. Takže odkrývám C8, jo? Jo. Šup, samá voda. Takže jednou soutěž blbísek jednou, že? Jo. Jednou. Takže já si ho tady musím poznamenat tím pádem na tu harpy a já ji potom sejmu tím. Pauzní mi to až nám dáš hodně. Ty vole, já bych ví, jestli nám dám, ale... Je to prdele, proč? Mám už jít likvidovat? Klidně můžu. Děkuju. Mm-hmm. Užíš mi kapesník? Půjč mi kolu teda, vole. Už se to půjčujem věci. Naš můj přítel Mank. Znám. Máš rozeplej knoflík. To je výborný seriál, miluju to, ty vole. Jak nemám rád kriminálky, tak fakt miluju můj přítel Mank a miluju Mentalistu, tyhle, ten je taky výborný.
Cthulhu. Ahoj! To je ta, co bije hlavou, jo? Všechny bijou hlavou, ne? Já jsem si tam byl. Všechny teďka biju já do hlavy, sleduju. No. Když nemůže spadnout do hlavy, že je úplně dobrý, nejlepší jako do rohu až. Na skla. Jsi prostě dobrý, jak jsem. Jdu na Valo? Ty vole, sám jsi Valo. Tak to aspoň vyhraj, ale, když už odcházíš odsaď. Hamba ti. Jak mimo téma, kdyby někdo chtěl, tak na PS je v akci Hand Down za krásných 95 kačáků. Nekecej! Víš, co to je? To jsem asi hrál? Střílečka ve dvou, jo, to byla s hodně dobrým pixelátem, hodně dobrým. A tak to bych možná kvůli trofejím si pořídil, já to mám na Steamu a... Tak pojď ty sračko. A tobě, Remi, děkujeme za tip samozřejmě. Děkujeme. Děkujeme. Kurva bober. To je největší bober teď proti nám. Já ne, na to koukám, jo. A ten kousátku je? Když se zakousne, jaký můžeš naložit, jo, ale Něko. Ona dělala ještě nějaký větší hovna pak. Já myslím, že tě uměla i spouknout jako dolů. To věřím, jo. Taky to mám na Steamu, ale když jsem to viděl dnes za ty drobný, tak jsem to musel vzít. A to mají fyzickou, jo? Ne, to bude má digitálka, jako. Ale zrovna to bylo Dig, vole, tě dostal. To by byla zrovna jakoby fyzická docela hezká, viď? No právě no. A ona asi bude někde ještě mobilní limitovka, ale já si myslím, že někde jsem ji viděl, že ji jako mají fungující. Jo, PS Store. No, tak to je online, jakože. Tak to ne. Ty malá svině. Jo. Vykrejš tohle hry znutí, nebo ne? Ne. Si pamatuju, jak jsem tady z toho byl úplně paf, víš, jakože hra, kde zabíjíš prostě takhle obrovský monstra, ty vole. Mě tahle ta hra úplně fakt jako ten, kdo očarovala, ne? Vtipný je, že to byla taková ta hra, která vždycky jako nová stála hrozně moc. No. Takže já jsem se vlastně během svého života až potom později, než mi to zase rozkradli, tak já jsem nikdy nebyl vlastníkem žádného dílu God of War, já jsem měl všechno od někoho vždycky půjčený. To miloval, ale vždycky jako dostal takový prach, já jsem byl jako někde na základce, pak nějaká střední u těch dalších dílů a vždycky jsem si to jenom půjčoval. Zároveň je to právě ta hra, jak psal Jambi, no, že ji jako dohraješ jednou a pak ji dlouho nechceš vidět, protože ty God of War nejsou úplně krátký hry. A já to mám třeba podobně i s Last of Us, to prostě jsem dohrál a vím, že dalších 5 let o tom nechci slyšet. Tak na Steamu je taky za kilo. OK. Ne, čau, Breky. To bude sranda. Musíme si udělat kopí. Osudu. Zároveň teda musím říct, že na první level, takhle zpětně, no. Mně tenhle ten nepřijde moc hezký. Je to takový, jak tam prší a to, tak je zrovna taková jako ta úroveň, jakože jak nepřehledná, víš, za mě. Mě to nevadí. Ta hra má hrozně hezkou grafiku, ale spoustu věcí z té hezké grafiky se ti ukáže až jako od té druhé úrovně. Že tam prostě přestane ten slejvák a budeš někde napevný. Jako ten life bar je strašný, jo. On se pak ztrácí rychle, když už u toho. Když nejvíc věcí, nebo nejvíc životů v lifebaru berou tyhle ty momenty, kdy toho hajzla chytnej za tu jeho palici, jo. Ahoj Rejne, čau čau. Čau, vole.
Ty vole. Bolí. Velomí, já hrál až trojku, kamoš mi půjčil PS3 a já to hrál na naší tehdy obří televizi a nestačil jsem se divit vlastním očím. Ta trojka byl pak obrovský posun v tom, jakoby v těch animacích, jako už se prostě nakloní bokem a prochází mezi těma šutrama a podobné věci. Ty vole. Co řveš, vole? Má teda hodně protivnej ten jedák, tohle ten týpeček. Je to tak? Mňau? Nicméně i tohle vypadá parádně a věřím, že bych na té CRT televizi byl vyprděnej. Jo, asi jo, CRTčko by bylo asi docela příjemný s tímhle. Souhlasím. Bylo. Tak kam budeš kousat, co bude? On se musí kousnout na ten tram, nebo? Aha, nemusí kousnout, pak mu tam myslím narvu hlavu. To jsem blbě načasoval trošku. A nemáš už bleskáče. Kolečkuj. Byl bych připraven to neposrat. A ty animace, ty vole, to jsem byl vyplesklý blázen z toho tenkrát. A je to, a teď se projeví Kratova klasická to, dobrosrdečnost za chvilku. Ještě ne, moment. Tady jsem běhal jak demet, než jsem přišel na to, kam mám jít tenkrát hrozně dlouho. Tam zpátky, to já myslím, kam mám jít, a pak jsem to přišel. Prosím, někdo mi pomůže! Někdo! Já to miluju. Děkuji. Děkuji, že jsi vrátil pro mě. Já jsem Píček. A na zemi, jen tak, nehlídanej. Díky. A teď si jdeme otevřít to místo s tím kormidlem, jak tam byly ty bávy. A pak bude scéna, kde byste měli poslat dětičky spát. Jo, protože bude desná. No... Co to vezme? Tričí mi trát nebude. Protože tam je všichni jasně definovaný pohled. Fuj. Počkej, kde to bylo? Tady venku? To už jsem se vrátil hodně, podle mě. Počkej. Blbnu z toho už.
To je ale ten pík. No tady se nikdo nedá. Tak fakt musím ještě víc zpátky. Dan versus orientační smysl 1-0. No, já jsem na tom ještě hůř. Jako nemáme si co vyčítat, no, to je fakt. Ty vole, ti ani po těch letech netrefíme Kornovi. Počkej, ale vole, já měl úplně hovná. Meleš hovná? Tady tu jsme přišli z toho vrchu. To byl svět ještě v pořádku, když bylo pohlaví jasně definováno. Svět je v pořádku furt. Jen se musíš zavřít do sebe a nevšímat si okolí. Když se budeme všichni respektovat, bude to fajn. Kde byly ty báby teda? Nevím, vole. Jakože bych šel dovnitř, kam jsem hodil toho blbce, to snad ne. Ne, snad ne. Nebo se dá ještě slíst nějakou další jako stranu. Ne. Maxima je tady potom ještě? Ne. Ne, to je nějaký krátký, bo. Lidi, za to s vámi byl vám, ale prostě... Pohlaví Blanka. Pohlavní banka. Pohlavní banka je pohodě. Ty, tam to vypadalo chvíli, že se tam bude dát. Ty, když jsme šli okolo, tam byly takový ty dveře a nechtěli mě tam pustit dovnitř a já jsem lezl někam nahoru. Tak počkej, jak jsem mám líst teda ven a tady se dá jít někde dolů ještě? No, ještě. Já si nemyslím, ty. Tady, pravo? Ne. Ne. Svítil tam R2, jo, to je safe jako hry, to nechci saveovat. A co bude přijít na to, kde jsou ty debilní dveře, o kterých jsem teď našel klíčku. Já bych vám přál někdy žít s mým orientačním smyslem. Do koupelny je to cesta bez návratu. Jako tady to save, no to mě hovno. Ale jako, to je jedno. Ale běžet nejde, ty vole. Já jsem si téměř jistý, že se máme někam vracet, ale... Ani kdyby jsi mě zapálil, tak ti neřeknu kam. Nebo jak se mám blíst. Nejte, kravene, a po laně nahoru? Pochu, vole, já, jenom, vole, my se ztratíme na 3/4 hodiny na konci levelu, vole. To fakt s nikým jiným nezažijete, si myslím. Hele. Ha! Tak je to svině, vole, protože to je jiný místo, co mě nenapadlo. Jak byl dobrý investigativní nominář, že mě nesmíte posílat mimo kancelář. Stopy mi dávají smysl, cesty vůbec. Já nevím, že ty báby nebyly, spíš jako koukám, jestli ještě nejde někde něco sebrat, ale asi ne. Ale dobrý den. Rorej neje. Tam oni se asi respawnou nahoru, nebo to vylejzají ze spoda. Vylejzají z pekla. Tak. Hele, co Galugu dohrál si, já teď jedu v práci zrovna, je to docela nářez, docela se s tím peru. Ale můj skill už není co býval. Nedohrál. Cože dělá Remy vlastně? Kardiochirurg, nebo? No, kebab. Kebab chirurg. Kardiochirurg a odborník přes kebaby. Jinak, jelikož jste se teďka protočili, tak já vám ještě jednou řeknu, co tady máme novýho. Máme tady odměnu pro naše patrony, případně pro lidi, co vám posílají donaty.
abyste měli pocit, že vám za to vracíme toho víc, než jenom to, že tady žvatláme kraviny. A to je, že jsem nakoupil tyhle ty krásné ceny, jsou tam nějaké prostě hrníčky, figurky, boxy, magnetky, podložky pod myš a takovýhle kravinky. Je tam dokonce figurka Želvy Ninja, jsou tam sluchátka Mario a takovýhle další věci. Tak je tam arkádový automat úplně uprostřed, který vůbec nevím, co dělá, ale bude hrozně cool. A vy máte šanci tyhle ty věci získat, a to úplně jednoduše. Každý, kdo pošle dono, tak za každou stovku donatů můžete odkryt tady jedno hrací pole. A pokud se vám povede odkryt truhličku, tak to znamená, že se dostáváte na konci dnešního streamu do slosování, kdy vás můžeme vylosovat a jednu tady z těch věcí dostanete. Jak vidíte, tak 4 truhličky už jsou odkryty, dalších 6 jich tam zbývá na té herní mapě. A prostě tak, no, takže... Tak. Co máš s Mariem? Byl ve slavě. To je jednoduchý. Mario ze streamu je prostě zlevněnej, vole. Ne, máme tam spoustu Mario věcí, no, tak... Hele, co si budeme, já jsem ty ceny pak budu dokupovat něco na netu i nějaký další do dalších třeba streamů. Ale já jsem ty věci jako bral docela narychlo a prostě ve okolí jako většinou, když už prodávají něco retro, tak je to... Tak je to tematicky k Mariovi, no. Tady bude. Sonic tady je taky, není to hrnek má rymy, ale jsou tady nějaký Sonic věci, neboj se. Třeba podložka pod myš. Voila. A ještě tady jsou i jiný vzory s Mariem. Ale nechci teďka přehrabávat, každopádně je tady ještě jeden Sonic jiný. Naházej tam více RH merch, to by bylo super vyhrát. Že o tom mluvíš, úplně jsem na to zapomněl. Samozřejmě během toho sosování můžete vyhrát taky nějaký obraz ode mě, tam je mezi cenama. Teďka všichni, je ty vole, že já jsem to. A pak obraz ode mě. Ne, a pak jsou tam, můžete vyhrát i naše normálně retro hráčí triko, klasicky. Asi si pavrá ten meče, ne? Co ty na to? A to se nebude stačit na druhý level. Tak. Vlastně Rimi je to Sonic Maniac, viď? No to je, on má vlastně, on se jmenuje František Sonic Rimi. Sonířík. Hele. Řezačka. Slaughtered like animals, the victims lay before him, a reminder of his own past, a past he could never escape. His only solace was the sea, endlessly sailing from one harbor to the next in service to the gods of Olympus. All his hopes rested with them. For no matter how much wine he consumed or how many women he took to his bed, nothing on earth could rid him of the horrors that plagued his mind. Athena! 10 years, Athena. I have faithfully served the gods for 10 years. When will you relieve me of these nightmares? We request one final task of you, Kratos. Your greatest challenge awaits in Athens, where even now my brother Ares lays siege as we speak. Athens is on the verge of destruction. It is the will of Ares, my great city, fall. Zeus has forbidden the gods from waging war on each other. That is why it must be you, Kratos. Only a mortal trained by a god has a chance at defeating Ares. And if I am able to do this, to kill a god, then the visions, they will end? Complete this final task, and the past that consumes you will be forgiven. Have faith, Kratos. The gods do not forget those who come to their aid. Leaving the rotting carcass of the Hydra behind, Kratos set sail once more.
His greatest challenge and freedom from his growing madness lay before him in the ancient city of Athens. Jak jsem říkal, čeká nás něco, co se Twitchi možná nebude moc líbit. Dobrý nalejváky, co? Ta jsou mlíkárny, bon, panečku. Bon, a jestli mám tak, že se všem všude to nejde tady? Co je zabít? Ne, jako, tak to bylo až v tom dalším díle, jak za nima může znova zalítnout do té postele. Vy tam jako do ní zalítne, se kamera otočí někam, jenom slyšíš rány a pak se to natočí zpátky, tak to je asi v nějakým dalším ještě. Mladá, ještě pevný, OK. Čukání bylo ve trojce, OK. Valoma je pohoršen. Mě se odsaď vůbec nechce, ale to je taková místnost, protože to tady drží. Protože tam máš knížku na čtení. Přesně, vole. Mně je raději knihu. Tak pojď, kluku. Tak já taky. Nebo to nedáš? Co ruka, dobrý? No, ale teďka spíš, vždycky si potřebuji odpočnout chvíli. V těch 19 jsem přišel cool, ale dva roky zpět už mi to přišlo docela trapný. Už jsi to hrál před dětma, ty vole. By mě bylo taky trapný. Ne, mně to přijde fajn, jako, nebojej se toho. Ale co jsem chtěl říct, bylo... Jo, nezapomeňte vy, co koukáte na Twitchi, že samozřejmě za jeden bodík je odměn jménem hodnocení a vy můžete hodnotit dnešní hru, aby jsme měli co průměrovat na našem webíku, jo, takže... Odměna jeden bodík hodnocení a napište procenta, jak se vám hra líbí. Stovka znamená, že ta hra je úplná topka, nula znamená, že to je úplná srajda. My to pak zprůměrujeme a nahodíme to na náš web. Dneska ve stadě je hodně, takže to hodnocení by mohlo být i docela hezky relevantní, když se zapojí třeba 15 lidí. Prcání bylo ve trojce, tam se ještě jako ty páky nějako kroutil správný úhly, že zdělal, ale jako získával se to body, že nemoc jako úhly. Prostě jak tady mačkáš tlačítka, když bojuješ, tak tam docela takhle úhel a ty s pravou páku udělal jako takhle a prostě ti za to skákaly expy. Musel jsi tam z ní vyšukat duši. To byla nějaká bohyně, myslím, Hera možná, ne, Hera ne, počkej. Nevím, že to Hera je možná jeho matka dokonce, to ne. Už jdeme do jiných jako botala. Ty jsi neviděl ty dokumenty na Pornhubu. A jo, ty vole. To je nevlastní. On je taky nevlastní, to je fakt. Hele, vy dvě, malý svině. Co jsi říkal? Co jsi říkal? Jsou čtyři kam. Heroina ta byla v Harrym Potterovi, to si taky pleteš, Reine. Tak Valome 80, Belia 100, Rain dává 88, Rimi musel bys s Twitche, kámo. Mario 85. Tohle asi neumím ohodnotit, to mě vždycky míjelo. OK, Lení. To jsou docela, vole, jsou tam docela ty lidi. Tu kolečku. Tady už musíš jako blokovat občas, no, když vidíš, že se jako na přahu na útok. Sandra 95. Jo, jako hele, já to neříkám často, ale u mě tam ta hra je, ne, není to jasný kilo, je to 98 třeba, bych řekl. Kilo je asi třetí díl za mě, no. Mít někdy PS-ko, abych měl jasno, třeba to jednou přijde, Sandy. Jo, to se jako fakt dá. Ty vole, tak mě necháte kurva zvednout se aspoň. To se chytat jenom, když mají nad sebou to kolečko. Ale já jsem ho nechtěl chytat, já jsem se přeje hmáčka. No, ale zmáč to se. Nezapomeň, že máš blesky a dvojku. Já vím, já už jsem je zbleskil. Spíš těma rychlejma bych je vysekával. No já vím, vole. Tak jste debilní? Tak se krej, když stáče, vole, když vidíš ještě, že modrá. Chci to skočit do vody před nima, nebo? Jo. Moc pěkná hra, plánujem si zohnat originály na PS2. Dobře děláš, mladý padavane. Já jsem konzerva PC Forever. PC Forever a pak si kupuje Raspberry s ovladačem a rozumíš. Jeli to jednou, vole. Takže PS2 brzy. Jeli mi, že jo? Ne, Sandra. Cože? Jo.
To jsem nežral. Pohodě, sežene mi dvojku do sbírky. Mimochodem, víš, že už jdou dneska emulovat na nových počítačích tyhle staré hry? No taky se na ně práší u TV. Hambatí. Co to jiný ovladače, mají zpuždění. Takže půjčíme si ovladače od tebe. Můžete. A zkusíme to, a když tak se pak koupí. Já bych to viděl na ty tedy bitky. Filibido. Jo. Od těch já nic nemám, tak to nevím. Nemáš? Já jsem myslel, že tam jeden má. Abitdo, myslíš. To jsou tady bitky. A tady jsou Minotaur, říkám. Já jsem na Minotaur. No jo, hele, kluky. Yeah. Jak mi dva po ránu. Yeah. Vedle, čudáme. A co jako? Chtěli být dvakrát čtvereček a zakončit to trojúhelník. Tak. Pěkný, vole. Pojď. Co tohle lulani? To nic nedělá. Proč to nic nedělá? Jestli máš každý base čulík? Jo, možná. Vedle. Když byl, aby jsi nehrál s jídlem. To byl jaký moc. Kurva jsem už nemám. Seher doma! Mimochodem viděl jsem repliky těch jeho mečů jedna ku jedna. Jakože alfa ostrý, že se s nima dá řezat. Asi si to budu muset pořídit. Na starý kolena pak teda ten kokot běhal s levy a tady mám úplně ztratil můj respekt. Boj. Co to něco máte? Emult. Co používáš za emulátor na PS2? Hele, máme tady nějaký EPSXE nebo něco? Já to mám v ROG Ally, pouštím to přes to ROG, no má je streamovací kartou u streamovacího kompu. Sledujících, ale všichni. Hele, sledujete nás všichni na YouTube? Já bych byl hrozně rád, kdybyste nám dali odběr na YouTube. Už jenom kvůli těm videím, co tam tvořím. Co? Novinky jsou super, rád na ně koukám vždycky o víkendu, to jsem moc rád. Nemáš zač. Je Petr, jejich stínový manažer. Díky. Na poslední dvě novinky jsem taky koukal, mimochodem. Gratuluju. Tak ty víš, já jako úplně moc nesleduju Twitch ani YouTube. Takže kámo. To si něco z naší produkce, pojď ty bude pěkný. No tak jako když to tvoříme, pojď bych se na to koukal. Jednou se možná dokonce připravíš na nějaký stream, co budeme vysílat a já budu fakt o tom. To je jako bez nich, ale. Země se zachvěla. Tu. Betty je na YouTube. Betty je na správné platformě. Díky velou mi.
na které sice nejde hodnocení ani odměny, ale je lepší. Protože to tam jsme nejde nastavit. Tady máme další nové nepřátelé. Klasické obříky. Ty bude Jimbo, ne? Ale? No, jakoby jo, ale na dietě. Mně přišel takový jako... Mám menší břicho. Mario Koreň tu, ahoj Mario. Já jsem Mario. Ako sa máš? Drbej. Co? Mačítka. No. Mačka tlačítka, mačítka, chápeš? Mrtvej. Chudák Jimbo. Asi nezaslíží. Oni tam bude víc. A druhý Mario, a Retro hráč píše. Ahoj Bejku. Jdeš na pivo? Podle těch slintů už měl. Tohle je takové boží, kámo. Koupím ti klánocu. Jo, to chci. A motorovku na ruku. Hele, jinak máme takový jedny problémy ještě. Na našem Patreonu běží hlasování o hře, kterou budeme hrát 29. října. Jenomže Alza tvrdila, že ta hra vychází dřív, než vychází reálně, co se týče té fyzické edice. A může nastat takový problém, že tu hru ještě mít nebudeme, takže ji budeme o týden odsouvat. A to znamená, že toho 29. října musíme vymyslet nějaký alternativní program, co se týče halloweenského streamu, takže já se zeptám na rovinu, chtěli byste vidět ten remake toho Silent Hill 2 tady? Přijete se na to podívat, anebo je to na vás moc moderná a budeme to tady streamovat pro sebe? Lumi, jo. To se odkučí. Rozumím ti, Reine. A neposer. Mario, začínáš být toxický. Chápem, že život na Slovensku je tvrdý, ale nemusí se takto správat. Se nedogrcaj. Ty vole, že já vás oba dva srovnám. Do gapko, spl ty vole ještě. Až se jsme další oko. Jaký to vlastně je, po každém rozehrát hru na stream a pak ji opustit? Hele, některé hry mě chytnou, takže ještě na ROG si je pustím druhý den třeba v práci, když jsem. Pokud teda tam mám třeba hodinku čas. A... Jinak vlastně... Hele, jako já to beru tak, že spousta těch her, co tady hrajeme, tak jsou to hry mýho mládí, že já vím, jak ty hry pokračují. Ale samozřejmě já bych potom rád tady začal dělat i nějaký longplay. Ve chvíli, kdy prostě bude hotovej ten barák a my už budeme jako ve svým streamovnu. Protože Kat jako nebude mít třeba tolik času, ale já občas jsem třeba doma a mám prostě 2 hodiny volno, ale jako vždycky si najdu nějaký jiný hobby, protože na 2 hodiny nemá cenu někam přejíždět, jo. Ale když budu mít tu streamovnu jako přímo u nosu, tak prostě se seberu a půjdu zapnout na ty 2 hodiny stream a budeme prostě dohrávat nějakou z těch her, co jsme rozjeli. Jen tak jako for fun, pokecáme si u toho a ty lepší kusy, co nás budou víc bavit, tak si prostě projdeme celý, no. Určitě bych to takhle jednou rád. Takže asi takový to je. Mám z toho těžký deprese.
Nová schopnost, nová feature. To bude házet ty blesky, ne? Teďka. The gods are pleased with your progress, but your current skills will not be enough to defeat the minions of Ares. I offer you the power to freeze your enemies where they stand, but you must earn such a gift. Medusa, the queen of the Gorgons. Bring me her head, Kratos, and I will give you the ability to wield its power. No, tak pojme. Ne, tak tady nebylo blesky, tady bude vlastně ta kamenická hlava. Máš to zahrát Resident Evil 3? A hrál jsi předtím dvojku, ty vole? Nebo ne? Tam jsou ty příběhy docela úzce propojený. Nebo úzce, no, v těch remakech už tolik ne, ale jako furt to jako na sebe dost navazuje, spousta věciček. S tím, že ta dvojka je teda o chlup lepší, si myslím. Za mě teda ta dvojka celkově z těch remakeů je nejlepší. Já vím, že lidi mají radši čtyřku, ale ten remake té dvojky mě tak nějak vzal víc prostě za srdíčko, no. Ta čtyřka už je taková víc střílečková. Ty jsou super, já to fakt zbožňuju. Koho chceš kamenět, ty svinio? Tady jsou ty obloučky, ty vole, to mě vůbec vždycky nešlo. Ale teď už mi to jde, co jsem dospělej. Co, Commandos demo? OK, Commandos je slušný demo, no. 24 giga? Ale tak to už to mi jako ta plná hra, že si pak jenom unlockneš, ne? No i když takový Mortal Kombat může mít 120 giga, tak ono je to asi fuk. Ti to tu ten bot zaspamuje, nevidíš zprávy potom? Zprávy vidím, jenom je nechci číst. Okej, takže tohle ty bulíky teďka můžeme tady zkamenět všichni, když mě přestanou sekat do tlamy. Se jich pak zbavuje rychlejc, no. Ale já poprvé tohoto meduzu jsem nikdy moc nepoužíval, ta elektrika mi přijde jako spell furt lepší. Budeme mít 10 hodin, tak se asi půjdeme podívat na to, co naši vyvolení vyhrajou. Kteří se dostali truhličkama do slosování. Co vy na to? Jinak samozřejmě vy furt máte ještě šanci, kdokoliv kdo chce, stačí poslat dono. A můžete odkryt další políčko, samozřejmě čím víc políček je odkrytých, tím větší máte šanci. Ještě se tam někde ukrývá 6 truhliček a pak tam je jeden bonus, který vám umožní otevřít 3 další políčka. God of War je úžasná hra. Samozřejmě vy, co jste nehodnotili za jeden bodík od mýna jménem hodnocení a dejte té hře procenta, jaký si zaslouží podle vás. My jsme hlavně, můžeme nalevelovat ten meč konečně. Máme nějaký nový komba, konečně máme skrytém nějaký trik.
Já jsem se vždycky nejvíc expoval ty meče, protože mě přijdou nejvíc cool z těch věcí tam. Let the rage of the gods drive your blades, Kratos. Nový trik, že jo? Pak já jsem miloval, když jakoby to držel ten Kratos čtvereček, on se tak jako roztočil jak Beyblade s těma mečema. Jasný, Reine, neboj se, píšeme. Jo, díky tomu novému levelu máme to Rage of Sparta, že můžeme vlastně, když máme nabitou tu manu, dát L3, R3 naráz a on tam aktivuje takový ten jako Beast Mode. My víme psát, Mario, víš? Ty vole, to fakt? OK. Kurva, co? Jo, a co ty kokoty v chatu? Tady pod toho vrchu si to dej, ty vole. Tak jo. Hoši, vy mě zničíte jedno, ty vole. No, tak jestli jsme neměli ban za ty kozy, tak za tohle bude určitě. Děkujeme. Ne, za tohle jenom nemůžeme monetizovat video, ale to je v pohodě. To my nemůžeme ani normálně, protože na YouTube na nás kouká málo lidí, že jo. Tak jsi tady, hele, za 6 minut teda vylosujeme to. Čau. Za 6 minut vylosujeme, co teda si ty naše lidičky odnesou, a pak bych ještě chviličku hrál, jestli to nevadí, třeba 15 minut, tak bych si dal, ještě si s tím v pohodě. Ale 15 a půl. Ty vole. Jak se má Míla? Pan Míla. Miloušku, tobě už se snažím několik dní napsat a vždycky je problém mezi rukama a telefonem, takže to pak nebudeš. Budu potřebovat tvoje printařské zkušenosti. Ale. Printařské. Jak se má Míla? Valome bude mít zase sex bump noční můry. Jo, chudák malej. Budu ti psát na IG, dohnal jsem svoje resty, jsem konečně ready se ti vyhnout, to jsi hodnej. A Milda se má na píču, anč to je chcí play. Vítej v klubu. A jsi jenom unavenej, nebo to je nějaký životní zklamání, deprese středního věku? Víš co, tak když tady savujem, tak pojďme vybrat ty ceny teďka, ať to máme z krku. Samozřejmě to neznamená, že by naše soutěž končila, prostě, nebo soutěž, náš odměnový režim. Pro ty, co přišli až teďka, třeba jako je Miloušek, máme tady takovou novou soutěžičku. Soutěžíme mu nějaký krásný ceny, jako jsou nějaký hrnečky, sluchátka, magnetky, samolepky a takovýto věci. A každý, kdo nám pošle dono v hodnotě 100 korun a více, tak za každou stovku si může odkryt jedno políčko. A pokud najdete truhlu, tak budete ve slosování o nějakou ceničku. Tady jsou fotky těch cen, o co se pojede. A samozřejmě jede to dlouhodobě, není to jenom dneska, takže vy, co třeba koukáte na záznam, můžete to zkusit příště. Tak co, půjdeme na to? No jo, půjdeme. Půjdeme na to, akorát já musím se, jak to uděláme, protože... Wheel of Names potřebujeme. Potřebujeme Wheel of Names, to máme tady. To
Tohle to odmažu a my to Wheel of Names musíme nějakým způsobem totiž přenést sem a máme jenom jednu obrazovku, že jo? Takže, čekaj, záznam okna tím pádem. A to okno bude prohlížeč, tak je tam a já tam jenom musím vlastně nasypat ty ceny do toho. Takhle ten Wheel of Names můžeme zkrátit, ať vidí lidi i nás u toho. Tak ty ceny já jsem se tady vypsal, který tady máme, snad je to všechno. Tak hele, já vám přečtu, co všechno můžete dneska vylosovat, jo? Dvakrát sluchátka Mario Bros, dvakrát set magnetek Mario Bros, jednou set samolepek Mario Bros, pak je tady raz, dva, tři, čtyři, pět, šest rozdílných podložek pod myš, pak je tam dle libovolného výběru nějaký obraz ode mě, pak je tady třikrát plago retrohráče, jednou je tady triko retrohráče, dvakrát je tady náhodný klíč na Steam, je tady set samolepek Mortal Kombat, set samolepek Želvy Ninja, pak je tady teda pětkrát prázdná truhla, pak je tady, že můžete čtyřikrát nasadit nám libovolnou čepici, jednou, že můžete vybrat hru, kterou budeme hrát v nějakým z následujících streamů, dvakrát je tady Super Nintendo hrnek, jednou je tady figurka Ninja Turtles Michelangelo, jednou je tady Mario 3 hrnek, jednou je tady Mario vtipnej hrnek, dvakrát je tady Game Boy Box a jednou je tady Retro Arcade Automat. Takže já to tam jdu takhle sypnout do toho. Vy teďka byste měli normálně vidět to okno, takže vidíte, že to tam všechno je, jo, všechno to tady je, co jsem řekl, to ještě takhle projdu pomalu, ať to teda vidíte, že fakticky nekecáme. Tak, teďka to zamíchám. Tak, já to kolo asi zvětším, ať to lidi vidějí, na co jsou naše ksichty, viď, u tohohle. Přesně. Tak, a pojedem v tom pořadí, v jakým oni si odemykali ty truhlice. Takže první losujeme cenu pro Sandru, takže Sandra losuje z největšího výběru. Ještě to zašeflím, chceš to kliknout ty, Sandře? No, já klikuji. Tak já i to klikuju, jo? Jdeme na to. Takže, co nám Sandra vyhraje? Tak, Sandro, můžeš nám nasadit libovolnou čepici. Mrzí mě to, ale aspoň jsi ušetřila bodíky a můžeš nás zase udělat na chvilku blbce. OK, zamícháme to znova. Takže Sandra nasazuje libovolnou čepici. Teďka tam je dvakrát Rimy, měl ty dvě truhličky. Takže jednou Rimy. Rimy dostává plagát od hráče. Samozřejmě, Rimy, ti gratuluju a děkuju ti za tvoji podporu. A to není všechno. Samozřejmě, Rimy vyhrává ještě jednu cenu. Takže já to znova zamíchám a znova to kliknu. Takže co poputuje za Rimym ještě kromě plakátu? Náhodně klíč na Steamu. Doufám, Rimy, že hraješ i na Steamu. Doufám, že hraješ i na Steamu, takže počkej, já si tady musím napsat, abych na to nezapomněl, takže Rimy vyhrál Plago Retro hráče. Tak, a naposledy budeme losovat teďka blbíska. Takže blbísek, ten vlastně šel hrát ten Valorant, že jo? Tak co vyhrál blbísek? Co poputuje za Honzikem? Takže blbísku dostaneš náhodný klíč s hrou na Steam. Ano, tak, neznámá ruská hra. Neznámá ruská hra, tak. Valo Bratrovia Rand. No. Samozřejmě hra pokračuje, jako jo, takže pokud někdo z vás chce ještě dneska dál zkoušet štěstí, stále má možnost. Já si musím poznamenat ten random Steam klíč. Tak. Kousek od Sonic podložky, je to tak, no. No, Sandy, a co ty mě za to moje losování nasadíš na hlavu, prosím tě? Chtěla se počkat na příště, jestli jsem to správně pochopil. Dobře, jak chce.
Já si počkám, OK. Ale musíš se mi připomenout, protože já si to nebudu pamatovat. Tak. Počkej, tady já jsem šel nějak dolů. Takový zblblej, tady jsem to nějak probíhal. Počkej. V patře jsem ještě očividně nebyl. Hele, Milo, potřeboval bych vytisknout jednu věc. Nebo jak dlouho budete ještě hrát? Přece ti nechám nasejít na 5 minut. Hele, já bych hrál ještě aspoň 1/4 hodiny, takže pokud to teďka vybereš, tak ti slibuju, že to budu mít na hlavě do konce streamu. Což je pšeničný klobouk. To je celá příjádná. Chceš mě zabít? Tak ať mi vezme hovňáka za to puzzle, co jsem vyhrál. Ať si vezme hovňáka za ten puzzle, co jsem vyhrál? Puzzle? On si odkryl hovňáka, blbísek? Ne. Jo, odkryl. My jsme to akorát si zapomněli. Jo, hovňáka. Tak jo. Tak jo, tak hovňák jde blbískovi. No, dobře, tak sendy ty... A já budu mít jednorožce, jo, dobře, to mám tady po ruce, a to ti. Ty vole, proč já kurva musím chodit v obřadu? Hrej, já musím jít čůrat a přinesu ti hovňáka, no, než se vrátím, prosím, no. Přijdu tu minutu před koncem streamu, že jo. To se nebude počítat samozřejmě, jo. Tady nebudu teď pět sám. Uíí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 í jako vůbec nevím, kam jdu, jen tak mezi náma, jo. Tak tady to nebude, jo. Ten byl nahoře. Nebo dole. Já jdu určitě blbě, jo, ale neměl mi to dávat, jo. Pozicení. Tohle blbá, tohle kamera mě třeba jako mezí, že se nepodíváš, jako co tam je. No tak tady to asi vyžral. Takže jako nahoru a někde asi dál nahoru to půjde zase. Dobře. Kde to ten? Ten šel tady nahoru nebo ne? Ale kde jsi šel kůře k tý čepici? Tam vzadu, vole. Krabici? Ještě dál jako myšky dvořím. Tam na tašce nějaký. Jo, mám. Do prdele dát. Nebyl vír. Nebo zmrdozel? Zmrdozel jednoznačně. Iho! Poděkujeme oba na nás. Děkujeme. Díky. Zmrdozel. Víš, jak jsem říkal, že streamerzy jsou děvky, co se veřejně ponižujou kvůli pár korunám. Zaprchy, jo, jasně. Ještě, že jsme lepší. Čau, Rule. Čau, čau. Čau. No, jak vám to nesluší, děkujeme, děkujeme. Roh. Růžová je in. Proto jsem v bílý, vole. Jak to ty ženský dělají, mě se bolí za krkem. Děláš spoustu věcí, jo. Hele, je to spíš tajnost. Ale dokonce už jsme se o tom jakože na kousově bavili.
Když jsme se viděli osobně, ty. My jsme se s Miloškem viděli osobně. Ne, ne, jako už někde v životě. Jo, na sraze. Jako s půlkou z vás, co jste tady v chatu dneska. A máme ještě furt 19 sledujících, což je úplně boží, my vás zdravíme, čau čau. Čaj. Hele, víš co, Milo, já ti to pošlu teďka, dokud Kaťák hraje, já to totiž mám někde v záložce, takže to během vteřiny najdu, bouchnu ti to na, ty jsi z těch mladých, ty chodíš na IG, víc spíš. IG, no. Aj do prdele. Aj, aj. Dobrý, vole. Tady jako, ne. Hovno jo už, no tak to mě teda zkamal. To tyhle ty mrtvole, vole. Aha. Dobře. Já bych mohl nejdřív vyžrat. A nebo možná. No do prdele, vole. A tady někudy budu muset nahoru, už mi to ukazuje tam na pohled, vě? Kámo, to skočil si někde, já už jsem vyskákal. Fakt? Jo, to se vrací zpátky. Tak to budeš muset hrát zpátky. No. Ale to je divný, protože tam byla to nevyžraná truhla. Tak jestli ní byly životy, já měl plný život, tak jsem ji nebral. Byly tam dvě. A byla blikavá, střídavá. To byla. Takže co, budeš se vracet? Skákat mezi těma bedínkama, no, ale to mi nejde, ale... Aha, já už to možná chápu. Na tuhle bedínku skočím, bo. Musím skočit tam, na tu. Jasně, jo. Jo, tady to je vyžraný, no. Máš pravdu. Ale venku máš to vyžraný... tam, Mílo. Venku to vyžraný nebylo, jo. Hned jedno doště. Tak jo, no. Měl jsi to dávat? Ne, v pohodě, tak jako ty jsi neviděl, kudy jsem šel, protože nesleduješ, jak hraju, že jo? A... Taky jsem tady nebyl. Je to tak. A tady já jsem kámo hrál ještě, vole, před hodinou třeba. Ne. Jsi mě vrátil třeba 70 minut zpátky hry. Jasně, vole, hrajeme to, vole, 60. 120. Ty vole, začali jsme po 8, ještě jsme losovali, vysvětlovali, ani náhodou 120. Ani náhodou 60, vole. A bebe. Skoď až piču, vole. Z tebe, vole. Já, vole. Jo, vole. No tak jo, vole. No, tady jsem si vzal tu hlavu tý symetriky. Tak já nevím, že mě to tam navedlo takhle. Nevadí, buď v klidu. Buď v klidu. Já jsem v klidu. Já sám totiž přemýšlím, jak se dostat za tyhle dveře. Počkej, já jsem lezl předtím nahoru. Já jsem pak lezl po nějakých stěnách vysokých, to jsi dělal taky? Oni vůbec nečtou, to je hrozný. Co jsem zase udělal? Bude k dispozici, až bude hotový, ale zatím nemám představu o ceně. Tím, že to nemaluju, já se bude počítat, až to bude hotový. To asi odpovídá mě, Míla. Vejš ještě, vole. Vydoluji ještě vejš. Jinak jenom One Piece a fakt, ať to je třeba takhle velký, jako.
ještě vejš. Takže se to nedozvím. Chcete to jsem řešil tohle. No, to tak tohle nic, tak nic, tak dobrý, vole, tak nás tady jako úplně mystifikuje, že? Počkej, hele. Nebo tady slezlo? Jo, tady jsem lesnul. Na kraj a přelez jsem tři ty, vole, a pak jsem tam se skočil dolů a byl jsem tam, kde jsi mě viděl, vole. Není možný. Ještě jsem tady kivolil nějaký obludy právě, proto jsem si říkal, že jdu dobře, vole. Dobře, tak já vám to přepošlu znovu, když to nevidíte. No, tak to bys byl hodnej. Vole. Nám nechodí na stream dva lidi na rozdíl od někoho, takže vole, mě to nesmím sledovat. Jo, kámo, jako prostě hodně lidí jsem ne, já jak jsem teď zkoušel ti skvětší sochy, když jsme to četli, vole. Jak ten Stone Age 67. Půjde k jedný holčině na malování. Když už se nechceš malovat. No, ale jsem byl a seskočil jsem a dopadl jsem tam, kde jsi mě viděl, vole. Aha, vole, no tak to jsem nedělal. Nesmíš se skakovat, brášku. No jo, tak to mi nikdo neřekl. A jak dlouho ve streamy, Milo, děláš ještě IRL z autobusu? Ty byly skvělý, když jsem dřív ještě občas koukal. Jo, to bylo, tak jsem to byl jeden asi ze 4 kontentů, na který jsem dobrovolně chodil na Twitchi. Jakože. A pak jsem mu tam poslal toho šíleného člověka, co vole. Hrozně moc hulil a propagoval tady ten názor, že hry by měly být zdarma. Ty vole, jak on se jmenoval? Já nevím, nechci zmiňovat to jméno, ani kdybych si vzpomněl popravdě. Teď ho zůstat někde zapomnět. Jako samozřejmě, že by měly být hry zadarmo, protože to není práce dělat přesně hry. Přesně tak, vole. To je úplně stejně jak grafika, vole. Nebo 3D tisk, vole. Si piču svoje maluje a chce to peníze, ne, vole. Lidi dokážou být úžasný, ty vole. Fakt jo. Ty já nevím, jestli to měl z toho hůlení, nebo byl vypatlaný přirozeně, vole. Já jsem sem přišel, já jsem to vyžíral. Hele, někdo tam nožíkoval. Teď jsme jakoby fakt zpátky, ale, tím, jsem byl, no. Ale já jsem něco získal tou schozenou sochou, ne? No tak jenom jsem, ne? Ne, ty odkrytý dveře nejsou. Tady je kidnutej týpeček, hele, tady je žebřík. No jo, to je jiný týpeček, Daneček. Hala. Já nestíhám malovat, já se snažím rozjet tisk jako biznis. Malování mi prostě nějak nejde teď. Není na to čas, radši se podělím o ty peníze a budu tisknout. Mě by to sežralo hroznýho času. Ty svině, vole. To nebylo na tebe, Mildo. Míru mám rád a on to ví. Tato kurva. Přijde do hlavy. To bylo hodně hrubý. Mám dojem, že to byl Slovák, ne? To ani nevím. Já vím, že my jsme z něj byli úplně rudý vsteky, ty vole. Pak jsem ho, vole, pak jsem raidoval lidi k tobě. A druhý den jsem přišel k tobě a ty jsi tam byl rudej vseky a vyprávěl jsi tam o nějakým týpkově. Mně bylo úplně jasný, že to je on, vole, že prostě ten člověk šířil nervy. Co se chlubil tím, že prodává psy na bazoši? To se u nás teda nechlubil tímhle, jo, ale měl tam jako taky svý momenty. Slyšeli jsme pár dobrých momentů. No těch dementů bude asi víc, co jim děláš? A míňky? Tenhle ten měl pocit, ty vole, já mám takový zvláštní dojem, vole, že prostě za něj nejlepší zřízení bylo komunismus, kdy bylo všechno zadarmo. No on byl jeden z těch, když jsem měl pocit, že mu prostě, vole, život nepřeje, stát mu nic nechce dát a on se má nejhůř, vole, a byl to trošku takový... A někdo by se o něj měl starat. Byl to vole. Takový trošku dezolát, ten člověček, že jo. Hele, já si ten nickname asi pamatuju, ty vole. Já ne. Moje hlava na tohle funguje skvěle, vytěsnují věci, které jsou hnusné. Začínám na to, jestli jsi to mluvil správně. Zároveň to nebudu říkat nahlas, protože kdyby to nebyl on náhodou, tak abych tady neudělal dementa z někoho jiného. To mě bylo líp. Hele, tak vidíš, jo. Tohle nedopadne dobře, jo. Jo, je to on. To byl hodně divoký člověk. Takže prodával psy na bazuši, jo? No to u nás naštěstí netvrdilo tohle, ale... Vím, že tam jako něco tady držkovalo, jakože hry zásadně jenom na Pirate Bay, že to je jenom pirátní, protože, vole, má tak akorát na to, aby si koupil trafku a že, vole, herní vývojáři, vole, si pítají nehorázný peníze za něco, vole, co dělají. Že to je to jenom zábava a hry by měly být nastálo prostě zadarmo nastavení, že jako... Nehorázná drzost, že si někdo mu něco tak vidlo, jako pítá peníze. Ne, a nevysvětlil jsem mu to, jako, nevysvětlil jsem mu to, vole.
To byl prostě fakt jako divný člověk. Já vím, že lidi se nemají soudit, ale prostě někdo je čurák, vole, jako co si chudem povídat. Nikdo není úplnej píčus. Tak, já si myslím, že nikdo nemůže být úplnej píčus. Že tohle toho kretéra, kvůli který musel spadnout dolů, vole. Ty ten Patrick v tom chatu, že jo, já vás pravidelně sleduju 3 roky v kuse, hoši. A donatuju vás tady, takhle vždycky to, když nevíte, kdo to byl, byl jsem teda. Velmi, já měl kámoše, co si stěžoval na stát a vládu a měl na zahradě 3 Mazdy vedle svého rodinného domu. No to on zapopěšil. Ne, to si dělám sranu. Ne, on bych žuji se na Mazdu nezvolit, ty má říč. Ne, fakt, aby než nějakou mluvám za to nebyl asi, ale jako takovýhle lidi prostě jsou, no. No a ten týpek měl fakt jako pokroucený pohled na svět, no. Miloušek, já mu dal ban už dlouho zpátky, on byl fakt mimo. Kekv. Takže se směl. Víte jo, kekni. Já bych, chcete líst za mnou, že jo, po tom laně. No, tak já vlastně mu ještě tady vyzmerci. Kratos. Vy, co jste nehodnotili, nezapomeňte za jeden bodík odměna jménem hodnocení a vepsat, na kolik procent se vám tamhle ta hra líbí. A to můžeme průměrovat na naše média. Už to hodnocení našich fanoušků. Samozřejmě, čím víc vás to hodnocení dá, tím relevantnější může být ten výsledek. Já by takové trošku v prdeli mám ten dojem. Nežko jo, no. Půjď dopředu. Jakoby Kratos je klasika, jasných 95, vždycky je prostor to zlepšit. Tak si dojeme jako odměnu za bot a dej hodnocení, vole. To možná udělá, ne? A ty to někde kurva víš? To se vám to neukazuje. Tak. Ty to někde kurva víš? Jo, jako hele, za mě pokud si něco zaslouží víc bodů, tak je to druhý díl. Už jsem to dal, ty vole. No tak vidíš. No ty vole. My streamujeme přes na restream, víš, takže my nevidíme odměny tady. Já to jsme pořili s kamarádem u něj doma a pamatuju si, že jsme jeli několik dní v kuse a vylezli jsme z pokoje výjima cesty na záchod, respektive nevylezli. A to už pak bylo taky vždycky na poslední chvíli. Jenom vylejt nočník. Když už to nešlo, tak si běh, ty vole. To si mohli stát těch dveří, že jo? Tam něco bije do dveří. Tak to by bijeme ven. Kde jsou ty doby, kde jsme takhle pařili? Ale to ne, vole, to si najdete přítelkyně, vole. A práci. Chcete žít svoje debilní životy? To je debilní životy, vole. Já teď hraju hodinu v kuse a už jsem nervózní. Jako co děti, jo? Nebo co manželka? Ty si nemyslíte, že se s nima budu prát, ne? S manželkou a dětmi. Spíš prostata hladí zem spánek. To je taky dobrý důvod, každopádně. Rul dává 85. Krásná i graficky prostě. Kam se půjdeme pojet? Nahoru nebo dolů? Peklo. Než nahoru. O! Truhličky. Ti to moc nestihlo, vole. To tě vždycky dožene, to je zrovna jako v pohodě. No jinak se teď hodně věnuju klíčenkám, magnetkám na lednici.
a svítícím boxům, tak kdybyste něco z toho potřebovali, jsem jedno ucho, omlouvám se, že si tu dělám reklamu. Snad mi to odpustíme. Končíš, vole. Ne, v pohodě odpustíme, poplatek za reklamu je jasný, business, kámo, business. Omlouvám se, že tě chargeuju, ale jinak to nejde. Ne, hele, chtěl bych něco potom, po tobě měl svítící box jeden takový, jako, nebo pokud je svítící box to, co já myslím. Viděl jsem něco na Alíku hrozně hezkýho, ale je to drahý a je to křehký a proto to nechci objednávat z Alíku. A kdybys byl schopný mi to ty vyrobit, místo Alíku, bylo by to boží. Hele, a jako to svítí ten materiál, nebo do toho dáváš nějaký letky? Dává letky. Já bych chtěl svítící penis. Tak ho roztáhním, oči tam narve tu letku, ty vole. Jako, za kolik, vole? Díky, kámo. To ještě kousek. Jsi inspirativní. 22 o půl letou. Pošlu ti fotku. Super. Já to předu asi, ne? Hele, jakou tou luju i do kopce, to je dobrý. Ty vole, hele, zezek. S tím budeme bojovat úplně na konci hry? Nebo my ne teda, ale pokud někdo s fanoušku bude hrát. Svítějí letky, OK. To je něco bliká. Ano, diamantový čávo, velký pánko. Jak to mačkám, tak nelupe jenom v tom uchu, ale i mě tady v ruce a bolí to. Co je jako tohle? Tady ho. Víte, to je neuvěřitelný daily do 800 dneska. A furt ještě se můžete součastit soutěže. Za stovku je jedna dlaždička. Co mám kurva asi dělat s tím debilem? Vyhrát krásné věcičky. Co mám s tím dementem dělat? Sedí dál, nevšimej si. To tady furt čeká, nikdo si nic z toho nevodne, kromě těch klíčů na stůl. Dobrý no, tak mě tady zavřeju, vole. To myslíš, že na sebe pyšnej, vole. Takovýhle ty to děláš, Mílo, OK? Ty vole, co to je za debile? Ty vole, no tak to jste si posrali asi, ne? Vy dva kreténi. Dobrý, vole, tak jo. Ty vole, na co je tenhle ten vole zelený píčus, vole? Teď to vůbec nefunguje. Tohle bobečce, vole. Kretenský, vole. Ten nebo usáč byl kdo? Já jsem si myslel ani Ares. Pokud myslíš toho zrzavýho. Jste se posrali ve dva debilové, ne? Ty vole. Vole, tady chceš prostě něco píčo zobrazit a vyskočit ti 800 reklam. Dobrý, vole, tak to jsem zase zmačil. To mi nevadí, Mio, ambient světlo, že to je. A ty děláš ty boxy jakože vyloženě jenom tenhle tvar zvládáš?
Myslím, že by bylo něco takového, jako ti teď posílám do toho chatu. Nebo vlastně přímo to by se mi hrozně líbilo. Ty debilní debilé, vole. Probudili jste mém unikornovi nepředstavitelné zlo. A je to pryč. Spokojený, vole. Ty vole, to jsem skočil podle mě, ale. Ale kdo ještě nespí, kdo kouká? Podle toho vás tady je 17. Ty vole, skáču, ne? Petr, vole, skáče, ne? Tak už zmraz tou hlavou. To bych musel mít manažovač. Pojď ty jeden, nebyle. Mario píše, pozrám, ako to kat nedá. Co by si mu povedal? Nič. Já to hrajem jinak. Rům píše, ale snaží se. Márně. Hodně lidí v tom chatu. Jsme v píči. Stejně je 29, já si myslím, že dojdeme k dalšímu saveu a tím dneska končíme, víš. Teď dost kamen. Čtvereček, čtvereček, trojúhelník. Dělej. On nerupne ten debil? Jo, počkej, ono tady je totiž nekonečno, protože ty si nemáš něco dělat, proto se ti putre spavnul. To tady killy, ne? Já jsem si říkal, killneš a vylezí ti další. To možný. Jo, vidíš, to znamená, že ty ho máš něco, máš si udělat. Skamenit ho na tom. Jo, dobrý. Kde byla, vole? Pojď sem, ty imbecile. Dělej, vole, nemám na to celý den. Myslíš, že on na tebe jo, vole, víš, nebo musíte se tím zabít? Nevím. Jeho blbost. Vedle, pojď, kreténe. Už ho mraš, už. Běž, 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 běž. Ty vole. Ty vole, co to je za skurvený ovládání? Do píči! Může za to Mario. Je ti to jasný důvod. Kápu. Nikdy jsem moc nevěřil. To je takový kokot. Taky se to podle mě může Mario, tak mě zajímá. Vedl, že by ne. Za všechno, co se stalo, se stane, můžem já. Dobře, jsem rád, že budeš konečně svou zodpovědnost vážit. Ty lajdák. Ty lajdáku. Do piče toto. A prosím vás, jako nekamenujte toho Mária tady všichni, jo. On za to nemůže. Co? Já jsem to nevěděl. Ten druhý taky. Meče jsou lepší, kámo. Vem si meč a breč.
střílej, střílej, body, body, sbírej. Ty vole, jsou úplně vychcíplí všichni, vole. A když se podíváš na monitor a řekneš třikrát to sebe Miloušek, tak se plej zobrazí. Miloušek, Miloušek. Jsem slyšel, že teleportovat se mu taky dává dost zabrat. Fakt? Tak ho nechci vyslovit. Jo, on má tu sedačku, no. Z Prahy jsem jako a hnědáč, mu uvám, vole. To je takovej teleport jako neúplně spolehlivej, ty vole. Mimochodem, viděl jsem dneska storíčku, jak Kat zdraví fanoušky na Strazech. No dobrý, jo, zase. Náhodou. A tam je takový jeden skrytý easter egg, ale nikdo si toho nevšiml, nebo mi to nikdo aspoň nenapsal. Prohlížel někdo toho člověka, co tam rozdává ty pěsťovky si? To nikdo není podle mě. Já si taky myslím, že jsou všichni do hajzlu. Těch vole 18 lidí. Uděláme nějakou soutěž? Už tady nikdo není. Když vám děláme soutěž každou chvíli, vy na to nechodíte. Já jsem tady Mario, to je držák. To je držka. Ty jsi kokotakus. Jo, jo jsem. Sandia, na Eastern Egg jsem příliš nevzdělaná. Tak já mu řeknu, co to. Řekněte, že jo, on jinak nedá pokoj. Tu, Rimi, to brzo. Tak co, všim se z Easter Eggu? Co je to červené? Pointy, za který si vylepšuješ vlastnosti, ale nám mi chybí ještě 499 těch pointů. Pak máš nový komba s tím mečem, nový tričky a tak. Já se jen ukázal to, že dám L3, R3 naraz. Rage of Sparta, motherfuckers! Palici normálně. Ty vole, oni nakrájeli suchu, to je skvělý kuchař. Vždycky si ho odřu vozek, ty vole. To je dobrý, no. Na to ty se chytáš, říkám takovýhle píčoviny, vole. To je něco, co mám Péťa rád, vole, tyhle ty vtipky. Tady chápete moji maniodepresivní, vole, psychózu z malého péra, když máme do sebe takovýhle kance. Mně líbí, že ty emulátory už jsou na takový úrovni, no. Že už zvládají i vibrace. Třeba až dneska jsem si všiml toho, že nám kontroler vibruje, jak kdyby zhrál na PS2, víš, že jako... Jo, že už to je kompletní. Fakt reaguje, ty vole, jako... To asi možná neměl rozbíl. Jsem vzal tu bylínku. Může bys měl nějaká skočit, ale mě zeš nehodný. Jsem zhoupl po roupu. Páč má v roupy, vole. Jak kouká, jak se houpe kraťák. To je fakt dobrý. To je řecký válečník kratom. Ale houpe se nějak jinak, než jsem chtěl.
kolečko. Přidávám ještě. Viděl jsi to, co já? Jsi fakt hustý. Co to vidí? Jako na boku? Skákej. Ty vole. To je moc nízko, ale kam. Žubu. Žubu, debile. Hola. Čekal nějaký zlatíčko, to tam přijde. Hajzle! Že bude házet něco po mně? Jo. Nadávky. Šplejch. Cáky cák. Ty vole, tak si zpěte, že jo? Sorry, ale teď se životy hodí. Máš pomoci. Co? Kdo? Tenhle týpek. Uj, počkej, musím dostat ty lidi, ty magore. Magore, magore. Aha, klacek, vole, on si na mě vzal klacek, ten demen. Chceš to vyklejvat, vole? Tady brácho asi. Ty bráchanec. Aha. Tak nám něco povez o bohyni Aténě. Když ji naposledy jebkal, bola prkena. Tady to máš, Mario. Anténa. Anténa. Jest, ty vole. Pojď, druhej level. Jo, tohle miluju. Cože? L1, jsi v krytu a dáš kareček. Když máš trůhelníček, tak to nedělá nic, tak to čvapku chceš. Tam na tyhle týpky rovnou. Ježiš, tyhle komba jsem nikdy nedával. Ty se držíš L1 a k tomu přijímáš nějaký no to je dost složitý, ne? Tak, tak. Když na tím udrál. A vlastně mě bolí hlava. Pojď sem, půlivočko. Jo! Asi jo. Já myslel, že už ho grebuju, ty vole. Ty jste jsi mluvil o pingpongu docela. Jsou docela otravný, ne, ty vole? Zda. Ty lidi, jak tam kolem tebe chcípou, vole, aby ti dávali šťávu, vole. Já tě len boskávaj, zemru, hovorí takto. On je ozajstný, desný chalán ze Slovenska. Já jsem chtěl chytit tak, abych byl viděl, co se na půl rozhodce děje, kurva. Tak pojď ty zmrde. Jsi se srazil s koňom. Chtěj spát a ten dělá burdel. No konečně. To nezabije, tak proto pak ještě jako já jsem se to nefunguje. To fungovalo jenom. Pak mě chytilo tohle dementa, vole, místo toho. Aha, podle mě tě nemá rád, jak to nechci říkat. Debilní sračko. Dobrý, se zachrání. Všichni můžete přestat s panikou. Říkal jsem přestat s panikou! Kurva.
je safe. Sebe. To je bude taky. Nepanikář. Jsem tady, bráško. Už bude dobře. Už nechápu, proč jsi nikdy neměl kamarády. Zavři oči. Už bude dobře. Ahoj. Ten se bavit nechce. Čekej! Jste nezůstaneš pak vyset někde na stromě, ty krávo. Co? Ne, já nic nechci. Pichna. Jdem po ní. Se zbláznila asi. Očička. Kat jde pichat. Tak jakože jsou náhodný generátor slov. Ale jaký bubs, ty vole. No, říkal, že bude vyset. Ne, tak tato spadla, jinou budem zachraňovat. Podle mě to byla jasná nehoda. Tohle to byla plánovaná sebevražda. Tak jo, safe a tím asi končíme. Co ty na to? Vypadá to tak. Ženský, tyhle, drama queen. Ty dobře, stereotypisto. Ty vole, teďka ho doma dobe manželka, počkej. No. Tak jo, dámy a pánové, tohle byl God of War, vy máte poslední šanci dát týře nějaký procentuální hodnocení. Já moc děkuju, že jste všichni přišli, bylo vás tady dneska hodně a byli jste super, byla s váma sranda. Výjimečně. Gratuluju všem, co vyhráli nějaký ceničky a zároveň chci říct, že jakoby, co jste nevyhráli žádný ceničky, tak nesmutněte samozřejmě. Nebyla to poslední šance. A minimálně některý z vás nás mohli aspoň krásně potupit. No a příště jdeme na novo. Ve čtvrtek, prosím vás, ve čtvrtek RFCčko na RFCčku tohle to dělat nebudem, protože by to zdržovalo. Takže čtvrtky se tyhle ty odkrývací políčka nedělají. Budou to jenom úterky zatím, jo? Každopádně příští úterý můžete zkusit štěstíčko zase, protože většina těch cen nám tady tím pádem zůstává. Děkujeme. Příští úterý se vidíme, co hrajeme příští úterý, tyjo. Je to tam vůbec naplánovaný. Ještě bude taky jedna soutěž mimo tohleto, protože jsme se spojili s jedněma českýma vývojářema, co dělají hry na Switch. A dostali jsme nějaký klíče, takže budeme soutěžit o nějaký klíče do jedné Switchové hry. Tu hru tady samozřejmě i ukážeme. A příští týden nás vlastně čeká Halloween nebo Evil Dead, podle toho, co vy odhlasujete na Patreonu, a pokud ta hra do té doby nám nestihne dorazit, což by měla by dorazit ten den ráno, tak snad to neposerou. Ale kdyby to nestihla, tak místo toho dáme teda asi ten Silent Hill. Případně ještě budu mít zítra už k dispozici Alana Wakea. Silencio. Alan Wake vyšel taky. Vojka. Mangiare. Mangiare vi antare, vy se mějte všichni krásně, ta čepice mě mění život. Jak jsem bez ní mohl žít, byl jsem kokot. Ne, nebyl. Jo. Ty seš kokot. Může to někdo prosím vás vypnout? Hele, mějte se hezky, čau. Děkujeme, že jste hele, přišli. Kvůz, no. Ve čtvrtek se vidíme na Street Fighter 3. Ty vole, ty máš jak čurák. Hele, čus. Mějte se. Samozřejmě děkujeme všem, co soutěžili, díky moc. A díky moc za to Daily Dono, že jsme vybrali. A díky moc všem patronům za jejich pravidelnou podporu. Děkujeme. Mějte se krásně, vidíme se ve čtvrtek na RFCčku a hrajte retro. Bang. A satan s vámi. Čus. Čau.